Zdravím všechny hokejové fanoušky a příznivce šance ligy a vítám vás u poslechu epizody číslo 48 a protože dnešní rozhovor byl zatím úplně nejdelší ze všech, co jsem kdy natáčel zatím, tak vůbec nebudem ničím zdržovat a jdeme na úvod. Leda, že byste si chtěli koupit kšiltovku s logem toho nejlepšího prvoligového podcastu v celém vesmíru. A jestli jo, tak máte šanci na obchodě marken.cz, kde ji najdete v sekci Ostatní Lovin. Lovin po lehčím skandálu v Benátkách, kdy byl nešťastně trefen pukem Petr Krejčí do obliče, odnesl si nějaký stehy, postrácel pár zubů a má zřejmě i naštíplou nebo prasklou čelist, má kauza další pokračování. Hodně ostře se vyjádřil Jaroslav Luňák, majitel Prostějova, který jinak rozhovory vlastně vůbec nedává, takže to byla hodně velká rarita a hodně tam nadával na celou situaci, protože jim už se Podobná věc stala loni v prvním kole v hlavě, kdy si Michal Gago vyklubil rameno hnedka v prvním střídání a dlouho mu nebyla poskytnutá dostatečná pomoc deslov slov prostějovských zástupců. No a už jsme to tady řešili minule, manažer z Benátek říkal, že sanitku mít v Benátkách nemusí na zápasech, protože na ošetřovně mají to samé jako v sanitce. No a z komentáře Denka Zikmunda, tiskového mluvčího svazu, zaznělo, že prej ty sanitky na zápasech opravdu neslouží primárně k tomu, aby někdo někoho kamkoliv odvážel, ale že standardně se opravdu vždycky volá ještě rychlá záchranka, že prej kdyby se pak hrálo dál, že by ta sanitka, která odejde s tím hráčem pryč, pak nebyla k dispozici, kdyby se náhodou zas něco stalo. To už mi přijde jako absolutní hovadina a já věřím, že pokud by se fakt něco stalo, něco opravdu závažného a bylo by potřeba toho zraněného fakt co nejrychleji převíst, že by se neřežilo co a jak, klidně by se ten zápas hnedka zrušil nebo přerušil a na prvním místě je snad lidský život nebo zdraví a okamžitě by toho nešťastníka naložili do zádu a odvezli ho do nemocnice. Protože jestli ne, tak tam ty sanitky jsou přece úplně na hovno a každý by si jenom stejně nechal vybavit ošetřovnu a nemusel by přece platit za sanitku, která stejně nemůže nikam odjet. To je fakt naprostá blbost. Podle Zikmunda všechno ještě bude řešit lékařská komise, a následně i sportovně technická komise si tedy v tom zápase proběhlo všechno tak, jak mělo podle regulí. No jinak šance liga uhání dál a v tomhle týdnu nás čekají dokonce tři hrací kola, ale i v rozběhnuté sezóně stále dochází k přesunům a pohybům v kádrech, tam kde je to potřeba. Za Duklu si třeba znova zahrál Dan Kolář, který jinak začal sezónu v Litvínově. Kadaň angažovala Dana Kabelku za Vířova, který v Azetu skončil a dokonce pár posledních zápasů tam nastupoval v útoku až tak zoufalí v Havířově momentálně jsou v tom skórování. No a trhačům je k dispozici i mladíček Krištof Červenka z Hradecké juniorky. No jako na to, že Hradec má svůj partnerský tým v Kolíně, tak se asi bojí, aby to Kozlové udrželi a posílá tyhle úplně neskušené mladíky radši do Kadaně, protože tato má asi stejně spočítaný. No a z Hradce tam působí momentálně ještě třeba Lukáš Koblížek, taky je ještě košíkář. Za Sokolov naskočila staronová tvář Denis Zeman, taktéž z Litvínova, kde je asi přetlak beků, ale nevím, nevím, teda podle těch výsledků vervy v extralize by potřebovali si každý kdo je k dispozici tam. No a dostávají tolik gólů, že by asi měli hrát s pěti má v té a ne 3 plus 2. No a když jsme u spolupráce s Extraligou, tak hodně překvapivě si za Šumperk zachytal v ústí Daniel Dolejš, který nedostává ve Vítkovicích prostor za Alešem Steskou a tak vypomohl partnerskému klubu a hned vychytal cenou výhru, No a jestli bude jezdit častěji, nemám strach, že by draci šance ligu neudrželi, když zatím navíc fantasticky čapá i Vojta Mokrý. No a jinak Dan Dolejš asi nečekal, že bude jezdit i v téhle sezóně do první ligy, když mu kolegu v brance dělá teď Aleš Teska, který dva roky právě v první lize chytal. Vypadalo to, že Dolejš konečně po těch letech klasické extraligové dvojky by mohl dostat šanci jako jednička, ale zatím se tak neděje. Hodně nečekaná zpráva přišla z Ústí, kde skončila tamní stálice a střelec Jiří Severa. A ne, že by si polepšil, ale odešel na hostování do Havířova, který posílil konkurenta v boji o záchranu momentálně tabulkově. Tenhle krok fakt absolutně nechápu. Borec, který za Slovan hrál dlouho a řekl bych, že měl i to klubové srdce, jde před celou republiku a hlavně do týmu, který se zatím trápí ještě víc. No uvidíme, kdo na tomhle přesunu vydělá až se v ústí zraní jeden z tůmičů, tak nevím, kdo tam bude dávat góly teda. No a řekl bych, už tradičně řeší rozsáhlou marotku v Přerově, kde museli o víkendu pomáhat mladíčci z Komety, Michal Schattinger v Brance a junioři Jan Sedláček a Patrik Fajmon v obraně, protože dlouho ještě budou na marotce Franta Hrdinka a Ondra Ševčí, kteří mají ruce v sádře oba dva, no a zranil se i další klíčový obránce Jakub Kubeš. No a nahané teda padají ty zadáci jak hrušky, protože i v Prostějově mají tři stále obránce na dlouho mimo sestavu. Jenomže na rozdíl od Zubru to je třeba řeší tak, že vzadu hrají útočníci Jakub Babka a Lukáš Motloch, protože Aleš Totr má zkrátka teď jen čtyři klasické obránce k dispozici. Spolupráce s Extraligou žádná, tak jako v minulých letech prostě juniorka hraje nižší ligu a ani nepůsobí v jednom subjektu jako áčko, takže vlastně není ani kam sáhnout ale prostě se zatím daří, ale dlouhodobě ta situace v obraně podle mě takhle udržitelná není. No a ještě si můžeme schrnout výsledky dvou hracích dní v minulém týdnu. Ve středu se konalo v Šumperku derby s Prostějovem a za mě to byl jednoznačně zatím nejlepší letošní zápas, který jsem viděl a který jsem komentoval. Skvělý nasazení z obou stran, rychlý tempo, moc se nepřerušovalo, jezdilo se z šance do šance a navíc padaly pěkný góly. Je třeba by v klidu vedli o dvě branky, ale Šumperk to nevzdal. A právě dva bývalí jestřáby, Tomáš Drtil a Lukáš Žalčík, zajistili vyrovnávací gól na 3-3. Žalča byl strašně namotivovaný v tom zápase, mohl dát a chtěl dát v zápase tak čtyři góly minimálně. Byly na něj neodpískaný asi dva jasné fauly, hodně se mu to nelíbilo, vypadal frustrovaně, ale přece jenom se mu povedlo skórovat v závěru, vyrovnat a měl ohromnou radost. Nájezdy sice pak pro Prostějov rozhodl Šimon Jelínek, který už během základní hrací doby dal svůj první gol v novém dresu a stal se hrdinou zápasu, stejně jako Petr Mrázek, který měl prsty ve všech třech golech Hanáků a jeho gol švihem chirurgicky přesně milimetrově nad rameno a do růžku, ten byl fakt výstavní. Ten jeho švih zápěstí vůbec nechápu. No, Karel hodně trápila Sokolov na 25. pokus, až využila letos první přesilovku v zápase, ale ani tak to na baník nestačilo a ten vyhrál 4-3. Ve šlágru kola v Porubě vyhráli Litoměřice 3-2 a Ostravané fakt prokázali, že zatím rozhodně nejsou v pohodě a navzdory ambicím a předpokladům nedokáží zápasy vyhrávat a navíc v nich ani nedominují. A když nechají válka a pak Ondru Procházku úplně samotný v mezikruží, no tak je jasný, že takový střelci toho využijí a využili to fakt perfektními ranami. Poruba tlačila, Host naší předminulé epizody Tomáš Gumar měl pět střel na bránu, ale v závěru neproměnil unik a bylo jasno. Přerov doma předčil vrchlabí 3-1 a obrovskou zásluhu na to měl Lukáš Klimeš, který si poprvé od ledna zachytal za zubry a třeba Davida Chalupu vychytal skokem a hokejkou tak, že se o tom Chajdovi musí zdát každou noc od té doby. Tomáška u dvakrát trefil tyčku, takže si Klimeš i správně postavil branku, no a i když vrchlabí zubry přestřílelo, Klimeš se zkrátka zase stal tou zdí, ze které vypadla jediná cihlička. Kolín zabral, doma roznesl ústí 5-1 a další vítězství si připsal v kozlým dresu Henry Kiviaho, který pustil jedinou a to ještě dost šťastnou ránu za svá záda. No a třeba rozebíračka Kolína v přesilovce, zakončená po kombinaci na jeden dotek šafránkem, to jsem si musel pustit aspoň pětkrát, to bylo skvělý na pohled. No a kozlové opravdu slova neroztříleli, protože vypálili na branku 47 pokusů. No a v derbíčku o Vysočinu konečně ožil i Jirka Frong, kterému v úvodu na první dva góly sezóny nahrál Filip Held, pak ale začal úřadovat Silvestr Kusko, nejdřív mu famózně přihrál Martin Dočekal. Ten je fakt v první lize úplně omylem, ten je úplně jinde oproti všem ostatním. No a pak se po nahození poprknech Puk neodrazil k Maximu Žukovovi, který na něj čekal za bránou, ale od nějaké rýhy v hrazení se je dostal přímo před prázdnou kasu, kde je čekal zase Kusko. Takhle to hrávali kdysi kluci v Trutnově na zimáku, že věděli, že v mantinelu rejha, od který se Puk dokáže odrazit přímo před bránu a při každý druhý akci to takhle zkoušeli. A nebo takhle prohrál Hradec svoje první čtvrtfinále po tom, co se vrátil do extraligy proti Zlínu v roce 2014, který takhle dával snad dva nebo tři góly po odrazech od Mantinelu. Pavel Kantor tehdy prohlásil památnou větu, že v Hradci je tak debilní zima, jinak by třeba postoupili. No, Kusko pak dal i vítězný nájezd a hlavně on tak rozhodl derby pro Třebíč a i když Dukla jako první sebrala horácké slávy aspoň bod, na výhru to nestačilo. No za to ta pražská slávia zabředává po parádním úvodu do krize. Setiný porazil v zápase na počest Horsta Valáška 5 a opravdu byl v zápase dominantní. Druhou nulu v sezóně vychytal Kuba Málek, no a na druhé straně si poprvé v kariéře první ligu zachytal i Michal Pitr, který po čtyřech golech střídal Martyho Michajlova, který teda prožívá dost otřesnej start do ligy a patří úplně k nejhorším golmanům. Havířov využil absolutní střeleckou impotenci Benátek, které dávají nejméně gólů ze všech týmů. Štipčáka propálil jenom jeden z jejich střelců. AZ uspěl třikrát a odvezl si z té pověstné ledničky v Benátkách všechny tři body. No jenomže doma na to v sobotu nenavázal a proti Kolínu prohrál na nájezdy 2-3, a kapitánovi Honzovi Marunovi ta oslava pětistovky zápasů za Havířov, což je mimochodem hodně úctyhodné číslo, tak mu trochu zhořkla. Havířov dokáže soupeře zmáčknout, tlačit a mít střeleckou převahu, to se mu fakt nedá upřít, ale ta efektivita je naprosto tristní. A právě třeba Honza Marunel proti Tomáši Sajdlovi takový polosamostatný nájezd, ale ani on mladého hradeckého golmana ve službách Kolína nepřekonal. No a gol Čapína v prodloužení, potom solu přes celý hřiště, tak to bych vůbec od tohohle tvrdáka a nepříliš produktivního borce nečekal. On drží dokonce v hradci rekord v sérii zápasů bez bodu i bez gólu, ale tentokrát to fakt udělal skvěle. No a Benátky, i ty neproduktivní Benátky totálně zaskočili Frýdek Místek, který se i s těmi jmény v sestavě neustále plácá v sestupových vodách, vůbec nehraje týmově, je to takový rozháraný a když doma dá jenom jeden gol, nemůžou teda moc myslet na výhru, na střeli to bylo 37-19, ale na góli 1-2 a Friedek fakt zatím tápe a ta třetí čtvrtá na u nich je jako katastrofální. No a hlavně ani s těmi hráči, které má na přesilovku k dispozici, ani jednu ze šesti nevyužil v tom zápase, z nichž jedna dokonce byla 5 3. No a ten vikýř Vratislava Kunsta hned po buli v útočném pásmu to byla lahoda. A Dan Král v brance už se těšil na první seniorské čisté konto, a když o něj golem Christova 16 vteřin před koncem přišel, byl hodně nasranej, málem rozmlátil hokejku o tyčku, nedivím se, ale tři body se počítají samozřejmě zvenku pro Benátky, ty budou mít cenu zlata. Jak už jsem říkal na začátku, Daniel Dolejš vychytal drakům výhru 2-1 v Ústí, kde skorovali mladíci, Petr Antoníček prvním seniorským gólem v kariéře a další vítězný gól dal ještě junior Jakub Horký a ten byl dokonce nakonec vítězný, Zatím fantastická práce Šumperka, který se v klidu drží ve středu tabulky, začal skvěle a teď už prostě stačí jenom porážet týmy na posledních pěti místech a zahrajou si šance ligu i příští rok? Zdá se to jednoduchý, ne? Takhle, když to řeknu. Litoměřice pokračují v jízdě a výhru 5-2 doma nad Marotkou oslabeným přerovem řídil čtyřmi body Josef Koláček, který hraje v neskutečné formě a pohodě a rozhodně si říká o klíčovou roli na šampionátu 20, který se kvapem blíží. Z Marslávě prohloubila podobně se trápící poruba, která ji uštědřila druhého bura po sobě. Naopak se šívaní zaznamenali jedinou branku. Fantasticky se trefil třeba Tomáš Guman po úniku na začátku zápasu a pak ještě připravil v závěru branku pro Sema Bitna. No a jinak <laughs> moje přítelkyně poslouchala rozhovor z té předminulé epizody právě s Tomášem Gumanem a říká Jo, tady ten rozhovor mě bavil. A jí říkám, jaký rozhovor? A ona, no s tím, gurmánem. tak <laughs> je pravda, že jsme se tam bavili hodně o jídle a o vaření, ale tohle mě fakt pobavilo. V Sokolově se trefil jediný baníkovec a sice Jan Paul parádním vinglem, ale jí hlava dala góly 3 a minimálně u jednoho neměl moc Oldřich Cichoň v brance Sokolova čistý svědomí a já nevím, no, ty zápasy, které jsem od něj viděl, mě teda fakt nepřesvědčili o tom, že by mohl chytat jako jednička v první lize. Třebič ukázala, že po dobrém losu na začátku sezóny dokáže porážet i silné soupeře. Přesvědčil se o tom v Setin, který v KHNP aréně prohrál 5-3. Z těch osmi gólů padlo šest ve druhé třetině a celkem šest z osmi padlo v přesilovkách. Třebič využila čtyři a to byl klíč k vítězství, no a Bílé hvězdy stále po devíti kolech nenašly přemožitele. Fantastická forma a to kouzlo Kamila Pokorného na lavičce zase funguje jako za dob dávno minulých. No a prostě ho si zastříl proti Kadani, která byla úplně ztracená. Začátek a dejme tomu první třetina byla z jejich pohledu docela dobrá. Prostě v trhačům nabídl vlastními chybami dvě-tři fakt velké šance, které se daly proměnit, ale zkrátka ta kvalita v útoku v Kadani není. Šance využity nebyly a pak už to začalo do brány Richarda Běhuli padat. Trochu mi ho je líto, protože on je fakt skvělý gólman. Chytil fakt minimálně 3-4 jasné góly ale prostě šest jich dostal a za tou děravou obranou bych fakt chytat nechtěl, no. třeba by si pak z toho udělali až trochu exibici, byli až moc bohorovní a v závěru zbytečně dostali dva góly, protože posledních pět minut už vůbec nehráli. První seniorskou branku tam zaznamenal Lukáš Koblížek a pak ještě snížil Bernat. V poslední minutě trefil tyčku Routa, ale to už byl jen toho, že prostě se na ten závěr fakt regulárně vysral a doufám, že za to dostali hráče od Aleše Totra pořádnej zjebunk, ale každopádně prostě ho vyhrál, po čtvrté za sebou a poskočil už na třetí místo. No a za to vládě Ružička, ten už je jenom takový stín toho, co býval na té lavičce. Chodí tam jak tělo bez duše, vypadá to, že vůbec nepředává žádný pokyny, nehecuje hráče, tak jak jsme od něj byli zvyklí, nepoplácá je, nemluví k ním, prostě je naprosto takový rezignovaný a myslím si, že po něm letos už žádný český klub nesáhne. No a ještě jedna kuriozitka, v tom zápase nastoupili tam tři bratrské dvojce. Matěj a Zdeněk zabloudilo je samozřejmě v dresu Kadaně, ale proti sobě taky bráchové nastoupili. Za prostě hraje totiž Tomáš Jáchym a za Miroslav Jáchym jeho starší brácha. No a taky nastoupili proti sobě bratři Koblíškové, Tomáš a Lukáš. No a to ještě byl na Maroce Tomáš Běhula, teda brácha Richarda Běhuli, Golmana. Kadaně a taky bráchové Hefrnenové Kanaděni, takže kdyby to dopadlo tak, že byli všichni zdraví, tak mohlo nastoupit v jednom zápase pět bratrských dvojic, to si myslím, že historie našich soutěží nepamatuje. Komu se káří? No prostě ho vám můžeme zůstat, protože v jeho kádru už se do své obvyklé formy rozjíždí Petr Mrázek, Šuperku dal jednu parádní milimetrově přesnou branku a další dvě skvěle připravil. No a proti Kadani dal první dva góly zápasu, ten druhý po solu přes celé hřiště a takovým švihem zápěstím zase, že ten puk vůbec nemohl nikdo vidět, až když skončil přímo u tyče v brance. Ten jeho švih to je fakt něco neskutečného. Pak už spíš nahrával, připsal si dvě asistence a ve dvou zápasech pozbíral sedm bodů. Celkem už je třetí v produktivitě celé ligy a hlavně je na plus jedenácti byl na ledě u 17 gólů prostě z celkových 31, takže více jako u půlky a naopak jenom u dvou inkasovaných. Na to, že tráví na ledě tolik času, tak je to neskutečný. No a jako dvojka za mě, Josef Koláček, ten je fakt v každém utkání vidět, i když nehraje průměrně ani čtvrt hodiny za zápas. Svoje gala představení proti Přerovu ozdobil čtyřmi body a bilancí 2 plus 2, Trefil tam i v předchozích zápasech nějaký tyčky, No a je skvělý, že dostává šance i na přesilovkách, což se bude na šampionátu 20 rozhodně hodit. Dva z jeho čtyř gólů už letos byly vítězné, což se povedlo jenom sedmi dalším hráčům. No a taky je střelecky aktivní a v každém zápase v průměru vystřelí skoro třikrát na bránu, takže když zapracuje ještě na buly, který teda není úplně excelentní z jeho strany, tak to bude opravdu skvělý centr, nejenom pro první ligu samozřejmě v jeho letech. No a netradičně dám do dnešní trojky dva zástupce z jednoho klubu, protože ve skvělé formě zastihl začátek sezóny Tomáše Krále. V posledním týdnu pochytal 64 rána, pustil za svá záda jenom 4 a to navíc dva góly z těch čtyřech byly potečích a absolutně se na ně nedalo zareagovat. Jinak je hodně jistý, je rychlej při přesunech celkově v sezóně, jenom 3x dostal 3 góly, jinak vždycky míň. A i když čeká zatím na čisté konto, v úspěšnosti zásahu je celkově na druhém místě jenom kousek za Žukovem a přinesl svému týmu všech 8 výher a jenom o jednu víc má třebický fantom Pavel Jekel. Komu se nedařím. Když zůstaneme u Golmanů, absolutně se nedaří zatím brankářům Slávě. Jak Martin Michajlov tak Roman Málek jsou spravidelně chytajících Golmanů na dvou posledních místech celé ligy. Martyho úspěšnost je opravdu tragická, pod 84%. A máli těma 88 na tom není o moc líp. Slávisti spolíhali v úvodu na to, že dost gólů sami dají, hlavně v přesilovkách a nějaká ta inkasovaná bránka jim nevadí, jenže minulý týden dali sami jenom jednu a dostali jich deset. Nejhorším týmem na buly je jednoznačně Kadaň, úspěšnost 37,5% je naprosto mizivá a v zápase s Prostějovem třeba to bylo hodně znát. Trhači se pak hrozně nadřou, aby vybojovali ten puk zpátky a navíc často z toho jsou gólové šance, pokud je to vazování v obraném pásmu Kadaně nejúspěšnější centr Martin Berčík je na 41% a zbytek je pod 40, to je fakt zmar. No a absolutně a zdaleka nejhorší střeleckou úspěšnost mají Benátky, jenom 5,9%, to je naprostá gólová sterilita, neefektivita, impotence, z 238 střel na bránu, což je třetí nejmenší počet teda ze všech, skončilo jenom 14 v síti soupeřů. No ale i tak to stačilo na tu bídu, na docela slušných 6 bodů. I tak to ale znamená jenom předposlední místo tabulky a stejně bodů zatím s Havířovem. Tak to by bylo k úvodním kecům vše, zase jsem to přetáhnul o dost víc než jsem chtěl, ale to vůbec nevadí, protože až uslyšíte dnešního hosta, tak se vám to bude zdát jenom jako taková kratoučká úvodní znělka před hlavním filmem, protože Petr Přindiš je neskutečně ukecaný, ale povídá se s ním fakt zatraceně dobře, úplně o všem možným. A nakonec jsme nahrávání zastavili asi až po třech hodinách, ze kterých jsem udělal teda asi dvě a půl, takže zatím rekordně dlouhý rozhovor. Přemýšlel jsem, jestli to rozdělit na dva díly, ale nakonec jsem to nechal v celku, tak doufám, že to zpracujete a strávíte za ten týden. No kromě hokeje jsme se totiž dostali i k jeho kariéře streamera, k jeho vlastní značce a biznisu s CBD produkty, jeho svatémní cestě do Las Vegas, v zálibě v motorkách nebo v gamingu a e-sportu, no a taky jsme probrali jeho extravagantní vzhled, detailně jsme popsali všechno, co má vykérovaný po těle, ale taky třeba je ti nosil kalhoty a čepice na střední, nebo co zamýšlí dál s jeho vousem, který během své kariéry různě měnil dílku. To všechno a spoustu, spoustu dalšího v následujících 150 minutách s Petrem Lil Dogem Přindišem. Zdravím všechny posluchače u dalšího rozhovoru na našeho podcastu První liga, taky liga. Uh, já jsem moc rád, že jsem se poprvé dostal do Ústí taky, protože spousta fanoušků a spousta z vás mi psala, když už bude epizoda z Ústí. No tak uh, v Ústí máme dneska domluvený dva rozhovory, no a mým prvním hostem je nová předsezoní posila Petr Přindiš. Péťo, vítej v našem podcastu. Čau, zdravím a konečně jsme se potkali je 8 hodin ráno, nebo teďka už skoro 9. Dělal si někdy rozhovory takhle brzo ráno, protože já teda ne. Možná to podle toho bude vypadat. Uh, myslím si, že asi ne. Kromě, kromě nějakých streamů, co si dávám někdy ráno, takhle při víkendu, když mám volno, tak, tak asi ne. No. no a jak by váš brzo takhle na, na, zimáku, když máte ráno trénink, já nevím, v 10, tak v kolik tady seš už? Ale většinou máme sraz někdy uh, na 7.45, dneska probíhaly testy, nebo na 8.00 no většinou, testy na COVID, teda myslím. Takže většinou kolem té osmí jsem na zimáku. No a co probíhá ráno před, když se, než se tým sejde vůbec tomu tréninku a než začnete něco dělat, tak jak to probíhá předtím v té kabině a tak? Hele, no tak přijdeš do kabiny, uděláš si nějakou pohodu trošku, dáš si kafe nebo něco, nahážeš do sebe nějaký, nějaký suplementy a takovéhle věci a no převlíkneš se a Dáš se nějaký, nějaký protažení, nějaký válec nebo něco, a většinou buď máme posilovnu, teďka v té přípravě jsme jakoby na dvě party, takže jedna jde do posilovny, druhá na let, pak se to nějak otočí, a když jdeme na jednu partu, tak máme společný suchý trénink nějaký a to nám zabere vždycky třeba hodinku a o těch deseti chodíme na let potom. No. Před tajtou sezónou si přesídl ze Sokolova, kde si byl čtyři roky do Ústí. Říkal si, že to bylo z rodinných důvodů, stěhoval jste se i do Prahy. Uh, tak chceš to ještě nějak víc přiblížit, osvětlit tu, tvoje rozhodnutí? Uh, určitě, určitě. Klidně, klidně to přiblížím, teď už s osupem času si myslím, že se o tom dá mluvit. My jsme, my jsme s manželkou vlastně čekali mimino. Uh, v nějakém třetím měsíci jsme o to přišli hmm. a vlastně to byl ten důvod, proč jsme, Uh, proč jsme se chtěli stěhovat zpátky uh, do Prahy, protože tam máme prostě zázemí pro to Mimčo jako mnohem, mnohem lepší, než jsme měli ve Varech. Když to řeknu ve Varech, jsme bydleli prostě v bytě, ve čtvrtém patře, sice jako v hezkém bytě, uh, v té staré části Varů, ale bylo to bez výtahu. Uh, s tím miminem by to bylo trošku náročný, takže z tohohle hlediska jsme se nějak tak rozhodli, byli jsme tam uh, v těch Varech po v tom Sokolově už nějaký čtyři roky a a prostě jsme se rozhodli, že kvůli tomuhle bychom se měli vrátit, už taky mi není prostě 25 a potřebuju potřebu tu důležitost dát i tomu osobnímu životu, než jenom tomu hokeji. Takže to byl ten hlavní důvod. Samozřejmě potom se to takhle teda jako pokazilo a už prostě jsme nějak byli rozhodlí, že do té Prahy i tak chcem. No a prostě potom jsem to nějak jako v tom Sokolově začal řešit. Samozřejmě tam tam tak nějak uh, chtěli, abych jako zůstal a takhle, protože v té v kabině jsem tam sehrával si myslím celkem důležitou roli, ale prostě potom jsme se nějakým způsobem dohodli, že, uh, že já fakt chci tam odsaď jít pryč, respektive hlavně kvůli tomu bydlení a no a tím, že jsem to nikde neříkal jako veřejně, bylo to interní záležitost, tak jsem sám potom si řekl, že obvolám, uh, obvolám nějaký tři kluby s tím, že jsem si řekl, že Ústí Hlavně díky panu Machovi bude, bude jako první varianta a v podstatě jsme se domluvili celkem jako rychle potom. No. Takže už, už jsem žádný jiný kluby se nesnažil ani oslovovat, takže, takže pro mě, tím, že jsem tady už byl v Ústí a vlastně ta, ta spolupráce uh, s panem Machem jako fungovala, tak, tak mi nějakým způsobem to sedělo a zapadalo, že prostě to bude dobrý. No. Takže v Ústí si vybral hlavně, protože se sem dá dojet docela dobře z Prahy pořád. A kvůli trenérovi, co, co tě na něm tak uh, přilákalo? protože on už tady trénoval v tu dobu, když si tady hrál před tím, před těma pěti lety, nebo kdy to bylo, šesti? Mm -hmm. Heleno, jako prostě nějakým způsobem, myslím si, že to je vzájemný, že si jako, uh, jako chlapy, jako lidi asi i nějak jako sedíme, si myslím prostě, ale jako říkám, je to trenér, který má hodně zkušeností, sám to na vrcholový a dobrý úrovni prostě hrál a umí, jako um, umí, to prostě, no. já z něho cítím takový, že dokáže dodat tu pohodu, že ve chvíli, kdy jiní trenéři třeba jsou pod brutálním tlakem a jako v těch situacích, kdy to je vyhrocený, prostě třeba neudělají úplně správné kroky, jaký v mých očích by měly být, tak tady právě u pana Macha si myslím, že, že tohle jako funguje prostě tak, jak máno. V podstatě, když to řeknu, jo, tak já jsem si říkal sám sobě, chci něco na dojetí z Prahy, Uh, i když to úsí už jako je to nějakých 100 kiláků, 90, což prostě denně stejně najedu těch, těch 180-200 kilometrů, takže to není úplně jako extra blízko, ale ta cesta není špatná prostě jede se z Prahy po dálnici, jako jedem to fakt hodinu uh, dohromady a to já bydlím ještě křížem přes celou Prahu prostě pryč takže, takže to se jako dá ale uvažoval jsem prostě taky nad, nad Sláví, nad Kolínem třeba, když to řeknu, na slávě jsem taky byl, nemám na to úplně nejšťastnější jako vzpomínky, nebo nejšťastnější, nemám na to prostě nějak dobrý vzpomínky, přišlo mi, že v té kabině to fungovalo tak zvláštně, byl tam takový zvláštní jako vibe, takový divný jako tlak, ale říkám, bylo tam jiný vedení úplně, teď to tak vůbec být nemusí ale říkám, dávám na ten první dojem nějaký. S Kolínem v podstatě nemám vůbec nic společného, takže to byla úplně poslední varianta. Nikoho tam v podstatě jako neznám a tohle. A, no a říkám, a to, to ústí, když, když než jsem volal, říkal jsem si, když se domluvíme, tak prostě to bude OK. No. No, Sokolov šel teďka docela nahoru, jsou tam nějaký asi sponzoři, a peníze poslali tam přišli, loni hráli mnohem důstojnější roli, než se hráli v té první sezóně. No a naopak ústí ty poslední roky spíše dole. tohle tě neodrazovalo, jako by nějaký to tabulkový postavení těch týmů a nějaký ambice, protože, jako řekněme si, těch čtyři týmy letos budou padat, možná pět, a prostě to ústí mezi těma čtyřma posledníma týmama bylo ty poslední sezony. Jako určitě jo, když budeme brát úplně poslední sezonu, tak vlastně dopadly stejně jako my v Sokolově, což pro mě bylo jako důležité, že se tady konečně klukům povedlo, povedla uhrát sezóna jako obstojně a říkám, a prostě byl to určitě cíl pro ně dostat se aspoň do toho předkola. Asi tak stejně jako v tom Sokolově pro nás. Takže nakonec se Sokolově jsme tady hráli vlastně nějaký uh, předposlední kolo nebo, nebo nějaký tři zápasy dokonce. Dokonce jsme tady jako prohráli, hráli fakt takový nepříjemný obraný hokej, nějak moc se prostě do toho útoku extra netlačili, ale ale na, i na tomhle velkým hřišti tady v úsí je to prostě rozdíl, když sem přijedete a, a nejste, nejste, na to zvyklí, tak, tak ten hokej je prostě rozdílný. A když prostě v úvozovkách tady hráli ještě takovýhle beton, takže... Hele, takže nad tímhle ani vím, vím, že vlastně poslední sezóna, kdy se hra tady hrálo off, bylo, když jsem tady vlastně byl tenkrát a to tady fungovalo fakt jako dobře. Takže říkám, prostě můj první, první nějaký dojem je to, že to tady fungovalo dobře a na to, jak hráli, když jsem tady ty čtyři nebo pět let jako nebyl, na to jsem tak nějak jako nekoukal prostě no. A, a když prostě to mám brát, když, jsem, když bych měl brát nějaký ty možnosti, jo, tak, tak ono z těchhle tří klubů, co já jsem si říkal, že bych jako nějak oslovoval nebo něco, tak, tak jako kdo z nich má nějaký jako větší ambice prostě no. Možná jako Slávě, ale Slávě taky prostě tam to není úplně jako nějak extra růžový. Kolín tam hrál letos první rok prostě, takže, ale myslím, že to se hrálo jako nakonec obstojně, ty zápasy byly prostě těžký tam celkem, kdyby mohli chodit lidi, jak by tam chodilo určitě i dost lidí, ne. no takže, takže takhle prostě, no, takže pro mě to ústí jako nad nějakýma litoměřicema třeba jsem vůbec jako nepřemýšlel, nebo Benátky, ty stejně trénujou kluci v Liberci a takhle, takže to jsou taky ještě týmy, které by byly, které by se mi jako tak nějak jako hodili, ale, ale zároveň jak říkám, ten hlavní, ten hlavní aspekt toho, já už když někam takhle jdu, tak v podstatě, když řeknu, ne, že by mi třeba byla finanční stránka jako jedno, ale už neřeším, jestli mi dají někde o pět, o deset tisíc, víc, míň, ale chci jít někam, kde vím, že prostě budu v pohodě, kde to nebude pod velkým tlakem, kde prostě vím, že nám nebudou po třech, čtyřech prohraných zápasech vyhrožovat, že nám strhnou peníze a tak věci. No. Což jsou pro mě důležitý, důležitější věci, než nějaká jenom ta finanční stránka, a než to, jestli ten klub chce hrát prostě do top čtyř uh, týmů v té tý, v tý soutěži. Jako, no. Ale samozřejmě zase určitě bych se chtěl vyhnout tomu, že by se tady hrálo o nějakého padáka a takhle. Jako jednoznačný cíl letos si myslím, že bude zase prostě to předkolo, nebo udělat to playoff, no jako tým si myslím, že se tady, že se tady postavil celkem dobrý, uvidíme, jestli ještě se to bude nějak měnit, nebo ne, uvidíme, až si to pořádně sedne, tady taky dost nových kluků, takže bude potřeba, aby, a zkušených kluků, takže bude potřeba, aby si to nějak sedlo a věřím tomu, že, že to bude fungovat, no. No, když jsi zmínil ten velký let, co tady je, já jsem tady myslel, že ještě na zimáku nebyl, ale je to fakt tak velký rozdíl při té hře a mě za prvý hlavně vůbec jako fascinuje, že to je možný, že prostě všechny ty, že to není někde v pravidlech a že ty kluziště nejsou všechny stejně široký, stejně dlouhý, protože jako někdy to je úplně jiný sport, nakladně třeba je zase úplně malý stadion, nebo úzký ten let. Ale je to jako velký rozdíl, nebo za mě teda, já nevím, jak to vnímají ostatní kluci, ale myslím si, že většina to takhle vnímá, kor, když se jí trénovat, dejme tomu třeba na hřišti, jako je na slávy, jako je na kladně, když to hřiště je fakt malý, jako prostě najednou zjistí, že tam na těch hřištích to, to času tolik není. Všechno se hraje prostě na prvního volného hráče, na první nahrávku pryč, nebo vždycky ten, ten rozdíl tam prostě za mě jako je takovýhle, že Hlavně je to o tom čase, jako, jako u obránce v tom obraném pásmu, když máš prostě nějak rychlejší rozehrát nebo to vyvést tady v tom ústí třeba. I teď si na to zvykám v tréninku. Se Sokolova jsem byl zvyklej jako rychlejší napadat, rychlejší přistupovat těm klukům v tom rohu tím, že tam není takový prostor ale tady jako na druhou stranu se to musí se hrát víc pozičně, protože zjišťuju to sám i na tom tréninku, mám celkem dobře natrénováno, cítím se fyzicky prostě dobře, ale je to mnohem náročnější, na nabruslím toho tady jako mnohem víc, takže v tom ten rozdíl tam jako určitě je a ve chvíli, kdy přijedete sem a ten domácí tým tady prostě trénuje denně a je na to zvyklý, tak je to stoprocentně jako výhoda. No takže pak, když přijedeme na Slávy, tak ten rozdíl je pro nás taky hrozný. Najednou to je strašně rychlý, najednou prostě toho času tam jako tolik není. Takže jako určitě by se to mohlo do těch pravidel nějakým způsobem zadat, že by ten rozměr, ten rozměr neměl mít jako nějakou, nějaký limity, ale měl by být prostě všude tak nějak stejný. No, no a rastíři, co ti teda líp vyhovuje? Na kterým tom hřiště se ti líp hraje? Rozměrově? Jako rozměrově, mýval jsem to tak, že se mi hrálo uh, líp na, na tom malém hřišti, ale na druhou stranu na to velké hřiště potom, když se jako zvykneš, tak mi přijde, že máš jako mnohem víc času, ten hokej nemusí to být zas až tak přehnaně jako rychlý a hele, dá se na to zvyknout, pak ve výsledku je to asi jedno, no. Ale já už si pamatuju tenkrát, když jsem přišel sem ze Slávě vlastně do Ústí, tak byl jsem prostě jsem si přišel jako hrozně jako zbrklej oproti těm klukům. No a na Slávě se to hrálo pomalu, že z to musel jenom vomít v, v oplexisku a hned ven. A tady to bylo samý dvojitý, trojitý podjetí nějaký. Prostě já úplně jsem říkal, tyve, co to jako je, že tady mám najednou jako xkrát víc času na tu, tu rozehrávku. No. Takže v tomhle tom ten rozdíl tam jako určitě je, ale říkám, je to prostě o zvyku, no. kde, kde, trénuješ tu danou chvíli a musí se tomu přizpůsobit prostě. No, no když si byl na naposledy, už si to říkal, tak naposledy se tady hrálo v čtvrtfinále, tak možná tomu týmu zase přinese štěstí. No a hlavně, <laughs> vím, že když se dělal rozhovory v tu dobu, tak se psalo, že te, protože Jarda Rubik ještě v tu chvíli hrál, a o to se psalo, že jsi jako tady na to, abys ho chránil. Tak bylo to tak? Nebo stotožnil se tak s tou rolí? Hele, jako je to pravda, no. Tohle vlastně s tím se mi, protože tenkrát to bylo ještě, hele, já už měl skoro podepsanou smlouvu do Vsetína, tenkrát. A to byla vlastně ta postupová sezóna, kdy oni postupovali do první ligy. A no a vlastně dva dny předtím, než jsem měl já odjet do vsetí na už, tak se mi ozval pan Mach, že by o mě měl zájem prostě sem a tohle. No a samozřejmě rozhodlo potom nějaký faktor zase toho stěhování a takhle, že tohle pro nás bylo prostě mnohem jako lepší. Takže jsme se nakonec dohodli a byla tam ta, jako ta vidina nebo svým způsobem ta podmínka, protože mě tenkrát brali všichni za takového jako parchanta, aniž já sám jsem se za to nikdy jako nepovažoval. Možná tím že, jsem, tím, že jsem vyznával, teď už to likne, ale samozřejmě furt se snažím to jako nějak hrát, ale tím, že jsem vyznával nějakou tvrdší hru, ale nikdy jsem to nebral tak, že jsem jako bytka, že se chci jako prát. Ve výsledku jsem byl rád, když ta hra byla tvrdá, ale zároveň jako čistá prostě. No a vím, že tenkrát jsme se tady o tom bavili, no, že, že trenér trenér tady vlastně to nějakým způsobem po chtěl, že jsem přijdu jako, když by do toho rouba došel, někdo šel, tak bych to měl nějak řešit a tohle no. Taky tady byly situace, kdy prostě mi trenéři řekli, že prostě ty na ten let vlítneš, někoho tam hned trefíš prostě, jestli to byl foul, nebyl faul, to prostě jako svým způsobem je jedno, nebo že to posoudíme my a takhle no. Takže jako s tou rolí musím říct, že jsem se až tak jako nestotožnil, protože sám někdy v sobě jsem to vždycky měl tak, že prostě umím hrát i ten hokej, než dělat jenom uh, tyhle, ty, tyhle ty prasárny, jako no. Ale, ale říkám, tak jako chtěl jsem prostě nějaký angažma, takže, takže jsem jako na tohle přistoupil a jako ve výsledku mi to problém nedělalo a ani v podstatě až asi na jeden, na jedny, dvě situace jsem jsem naštěstí jako tam nebyl vyloženě poslanej teď a zabíjí ho prostě jako no. Takže, takže za, za to jsem byl rád, protože a dělá se to jako vůbec dneska v tom dnešním hokeji ještě, jak se to dopotem... Ale jako že, ti do toho rovnou skočím, jako úplně dneska nevím, ale myslím si, že se to dělá. Mně se to stalo jako celkem dvakrát. Uh, asi za kariéru. Že vyloženě, jednou, to bylo tady v úsí, jsem hrál za kadaň, když mi bylo asi, asi 20, prostě nebo něco jako tak tenkrát vím, že ta bitka byla i v, ve sportovních novinách na Nově. Uh, protože to bylo fakt jako celkem velký byl v tom dokonce i trefňák zapletený, co teďka je taky tady s náma, takže e, tam, já nevím, kdo to tady tenkrát rosol, to myslím tady trénoval, nebo kdo, a tam vyloženě to bylo tak, že já na ledě už jsem byl jako v nějakém fajtu, myslím ten, ten, tenkrát s Čurilou, nebo s kým to bylo, no a najednou z ničeho nic přijel Kanko ze střídačky bez rukavic, prostě sprintem na tom videu to šlo prostě si mě z toho vytáhl a začal do mě třískat, tak to bylo jednou a to samý bylo vlastně v Prostějově potom ze sobem, kdy sob vlastně vůbec nebyl na ledě a byl tam normálně poslaný ze střídačky, jako, takže... A to bylo v přípravě dokonce, ne? To bylo dokonce v přípravě, no. A přitom tam jako nebylo nic vyhrocenýho, my jsme se tam, já nevím teďka už s kým to bylo, vlastně jsme se tam jenom trošku dohadovali, strkali, někdy po střídání, no a najednou ten sob tam prostě vlít a jako pojď prostě, no. A v tu chvíli už je tam nějaký tunel a vidím, že sice je o dva metry vyšší než já, ale tak řeknu, tak jdu prostě, no taky to podle toho jako dopadlo. Ale jinak se sobem jsme jenom je kámoši a jako všechno v pohodě. On pak prostě za mnou přišel a řekl mi, hele, on mě tam prostě poslal, tyvo, jako je to moje nějaká role, což jako chápu, to je jasný, ale je to, jako sakra rozdíl, pokud seš na ledě 50 vteřin minutu a najednou přijede čerstvý frajer ještě těchto rozměrů jako ze střídačky, mm. tak s ním jako něco udělej potom, no, to jako moc nejde. I když já musím říct teda, jestli jsem těch bytek za tu kariéru měl třeba 10, tak jestli jsem vyhrál, dejme tomu třeba 3 prostě, jako no. Ale protože říkám, nikdy jsem se ani nepovažoval za to, že jsem bitkař, jako silný bitkař do fajtu, protože, hele, chodil jsem, byly doby, kdy mě to hodně bavilo, když jsem chodil hodně s klukama, a se prát, jako euh, boxovat a takhle, ale jako ten fight potom na tom ledě je diametrálně jako rozdílný no, a je to jako úplně něco jiného. No. Takže já jsem se za tohle nikdy jako nepovažoval, že bych byl jako nějaký euh, dobrý jako bitkař, ale v podstatě nikdy jsem z toho neuměl ani uhnout. Jako. Nikdy jsem si neřekl, prostě nejdu. Teď už to tak docela je, jak jsem starší, tak teď někdo řekne, tak pojď, nějaký prostě mladý, nafrčený kluk a a já řeknu, kámo, jako já už se neperu, prostě já už jsem jako vyčilovaný z toho, no. Takže, a ale to tě... je asi věkem, jako, to asi, jako kdyby na to přišlo, potom v nějaký vyhrocené situaci, tak asi jo, naposledy to bylo vlastně s Marcelem, někde v Sokolově, kdy, když mě chytil, tak jsem zacítil tu jeho prasečí sílu totální a věděl jsem, že to vůbec nemám jako šanci, tak jsem tam prostě použil normálně Uh, nevím jestli to je judová technika nebo co to bylo, ale dal jsem mu háček za nohu a jenom jsem ho schodil na zem a ve výsledku jsem mohl brát, že jsem asi použil in inteligenci a ne hrubou sílu a jako jsem vyhrál, skončil na zádech, prostě OK ale třeba to je frajerské, bych do toho fajtu nešel prostě. no s ním by nemohl jít nikdo do fajtu no, ale jako mohl, nebo nešel když by na to přišel, tak bych asi šel ale jako jsem si nějak tak jistý tím že svojí sílou oproti jeho síle by ho neměl jak ohrozit. Prostě, no. A, a u, u, mě, nebo v mé hlavě je ten fight na tom ledě hodně o té hrubé síle. Prostě, no. Takže, takže... ale, aby jsme se dostali k tomu, na co se ptal, myslím si, že to furt funguje, no, že, že vyloženě někdo pošle tam na ten led někoho, aby tam někoho zrušil prostě, no. To je hustý, no to jsem si tak představil jako v v 90. když tam byli ty bitkaři v té čtvrtý lajně, kteří hráli minutu a jenom čekali, až se něco šustne. Jo, tak ale ten rozdíl je jako, že tam to tenkrát bylo, tam to udělal třikrát za zápas, no. Tady se ti to stane jednou za sezónu, dejme tomu třeba, nebo prostě něco jako jídlo. Takže v tom měřítku to je určitě neporovnatelný, ale už i z té NHL to podle mě jako, nebo už, už i tam to upadá, si myslím, no. To znamená, letos tady nebudeš nikoho chránit, jo? Nemáš určenýho, na koho jo, letos, máš dávat pozor. Letos už by měl chránit někdo mě, si myslím, že jsem starý pán docela. Ne, tak ne, tak je mi 32, ale jo, tak říkám to, jako záleží na té situaci, no, když, když, ta situace tomu bude nahrávat a prostě, když ta situace taková prostě bude a bude to vyhrocený a takhle, tak to neříkám, že s toho budu ujíždět, to jako vůbec ne, nemám jako asi v povaze, ale nejsem ten, kdo by to už jako vyhledával a kdo by to chtěl jako vyprovokovat, no. což dřív nějakým způsobem možná jako bylo, že mi stačilo jedno slovo a už jsem byl jako nastartovaný, no. což teď, teď už to takhle prostě necítím, teď už to takhle nemám, no. jsem, jsem už, Hele, testosteron prostě klesá, jako mi přijde nějak, no. no mně přijde, protože jsi takový jako strašný pohodář, jako mimo cokoliv, mimo let a to, tak mě přijde, jako, že jak ti vůbec mohla přijít k tobě takováhle role toho zlého muže, že ti to spíš tak bylo přesně přišitý, trochu? Hele, jako do jisté míry mi to bylo přišitý, mi přijde, ale říkám, odvíjelo se to asi od té tvrdé hry, že prostě od, jako už od toho uh, mladšího věku nějakého jsem se snažil, prostě se mi to líbilo hrát jako tvrdě nějak, ale, ale zase na druhou stranu furt to země nemělo udělat to, že jsem byl takový ten jako hajzl asi nějak, no. Že já nevím, prostě hodně lidí vnímá to, co se děje na ledě, že to je jako totální jako realita i co se týče toho osobního života. Ale jak říkáš i, hele, naši, když řeknu moji rodiče, podle mě to do dneška nechápou, kde se to ve mně bralo. Ale já, jak jsem prostě přišel na ten led, tak, tak to bylo jako jiný. Přitom jsem totální jako pohodář úplně. Venku já, hele, jestli jsem se všeho všude za život někdy venku popral, tak to bylo třeba dvakrát a to ještě bylo úplně z nějakého úplně e, jako nesmyslu důvodu, prostě jenom, bylo mi 20, prostě nebo něco takového, ale nikdy jsem nebyl ten průserář, který viděl jako průsery a vyloženě šel potom, aby se někde rval a takhle, no. Což, což v tom hokeji prostě chvílema mi to jako vadilo, i že mě, že mě takhle jako vnímali a v podstatě dost jako dost jako angažmá jsem podepisoval i z tohohle důvodu, že mi někdo řekl, hele, Loni zhrál proti nám a vypadalo tak, jak to vypadalo a teď chce, abys tuhle práci odváděl tady jako pro nás prostě, no. Přitom, přitom říkám, já furt jsem si sám jako vědomý to, že dokážu dobře rozehrát, že umím dobře bruslit prostě a tyhle věci, no. Ale, hele, ale zase na druhou stranu díky bohu za to, možná když by když bych tuhle pověst neměl, tak nevím, jestli bych vůbec teďka hrál ten hokej, no, nebo jestli, jestli vůbec bych ty smlouvy jako podepisoval a tak. No. Protože ten v té mládeži do Juniorka, tak se mi celkem drželo i bodově a takhle. Když to potom přechodu do toho Ačka, už to nebylo úplně takovýhle, že bych dával 25-30 bodů za sezónu, nebo něco takového. Takže hele, každý si musí najít prostě sám sobě to svoje, no. A vždycky jsem si říkal, že něčím na tom ledě určitě chci být zajímavý a rozhodně to nebyly třeba dlouhý fousy, prostě byla to spíš ta hra, kterou jsem jako praktikoval a kterou ty lidi asi měli jako ve výsledku nebo mají u mě jako rádi, protože do dneška před jakýmkoliv zápasem mi chodí na Instagram zprávy, doufám, že tam jako vysypeš, vyndáš, že jsou na to ty lidi zvyklí, no ale už se jim snažím říkat, hele, že už prostě jsou tam o deset let mladší kluci a už by to mohla být i jako jejich práce prostě no. Ale cítíš, že na tom dědě už nějak s tím věkem uh, se jako fakt klidní, že že už tě jen tak něco nevyblázní? Určitě no, určitě se klidním. Až někdy s, mě to samotného překvapí, ale prostě, hele fakt si to jako myslím, že to takhle nějakým, spu, nebo cítím to tak, že to takhle jako má být, že uh, se dostávám do nějakého věku a podle toho vlastně by se mělo nějak, neříkám jako měnit ten charakter, je to ve mně jako furt, ale rozhodně je to v menší míře prostě, no, tady ty, tady ty věci na tom ledě už nem a, a, taky už prostě proti těm klukům hrajeme nějaký pátek proti sobě a po většinu s těma klukama už se jako znáš a tohle a, a, prostě není to, není to už takový, jak to bývalo, ale jako přijdou situace, kdy prostě to cítím, že pošleš tam nějakou nadávku prostě a tyhle věci, no, což jako se bude dít asi furt jako, a to k tomu nějak jako patří, ale, ale, je to určitě, určitě se cítím jako klidnější, no. Že už jen tak něco nerozhází, jako když někdo něco utrousí, tak jako se no, Tak ono je, to, ono je, to, celkem jako jednoduchý, protože dřív mě jako nastartovalo úplně sebe menší jako blbost, prostě mm. mi přijde, no, Což teďka, už to musí být jako v nějakým vyhroceném zápase, nebo když mu něco jde třeba v Liťáká, když se hrál ten poslední zápas, kdy, kdy vlastně uh, se ta série ukončila v tom loňském předkole a vypadli jsme, tak tam jako už nervy jako pracovaly prostě, no, protože tak samozřejmě nechceš jako vypadnout, do toho prostě tam potom nějaký 20 letý kluk je na tebe jako drzej a tohle, jak už, už prostě ty nervy jako pracujou, no, takže to je jasný, že v nějakých situacích to jako vždycky přijde, ale, ale je to stoprocentně jako méně, než to bývalo. No. A tak ty si říkal už na tom streamu, ne? že oni hodně provokovali jako a, a, pronášeli tam jako různý no, no, jako je to tak, prostě tak čekáš, hele, kor v těchhle zápasech, ale taky jsem to třeba nedělal, když jsem byl, když jsem byl mladší, tak čím víc jsem toho starého jako úplně rozhodil a tohle bylo to takový bez respektu, ale teď to vnímám tak, že nějaký, nebudu si tady na něco hrát říkat, že prostě vyžadu nějaký jako respekt od někoho, ale zároveň na druhou stranu si myslím, že by to furt mělo být v nějakých jako, jako že by to mělo mít prostě nějaký hranice, no, a nemělo by to přesahovat už potom jako dál akor v těchhle zápasech, kdy prostě to byly dobrý hokej a všechno a trošku potom to kazilo uh, to kazili nějaký nějaký jako zbytečný nadávky jakýhle věci, což tam jako nepatřilo a ve výsledku potom, když jsi jako lepší a ještě se tomu druhému jako jsi schopný nějakým způsobem jako nebo, já nevím jestli můžu říct jako vysmívat, ale ještě, ještě mu jako nakládat tak to mi přijde úplně zbytečný prostě ne? No a kromě toho charakteru, co hokejově jak se za tu svoji kariéru posunul, na čem jsi třeba zapracoval za poslední roky v té svojí hře? Ale jako celkově si myslím, že prostě umím, umím teď víc použít uh, nějaký ty zkušenosti, že to já zase ruku v ruce s tím, co tak nějak jako odehraješ a celkově si myslím, že jsem schopnej tu hru jako v určitý okamžik prostě sklidnit, když je potřeba takhle, no. Není to prostě když řeknu, když přijdou nějaký důležitý zápasy a tohle, tak si myslím, že jsem použitelný už jako do těch vyp, vypjatějších jako situacích, důležitějších situacích, protože prostě jsem schopnej už tam jako použít něco z nějakých zkušeností, no, což prostě někdy v těch 23, 24 20 prostě těch zkušeností třeba tolik nemáš a nefunguješ jako dobře, dejme tomu, pod tlakem prostě, no. Když to, tohle si myslím, že jako je největší přednost, ale jako nevím, jestli jsem... Úmyslně na tomhle pracoval, to si myslím, že ne, spíš to prostě jako tak nějak jako přijde samo, no. A jinak se snažím v podstatě, hele, ne nevnímám to tak, že bych cíleně v tomhle věku jako nebo takhle, když se mě někdo zeptá, jestli bych šel někam do extraligy, když to řeknu jako na rovinu, jako moje ambice momentálně nejsou jako hrát extraligu a a prostě tyhle věci. Moje ambice jsou, aby takový, aby mě ten hokej bavil, aby prostě jsem uh, nechodil nechodil nasranej na ten zimák, abych, abych, si to jako byl schopný užívat. Ve chvíli, kdy tohle nebudu cejtit, tak pro mě nebude být význam v tom hokeji jako pokračovat dál. Prostě, no. A samozřejmě další věc je výkonnost. Ve chvíli, kdy budu cejtit, že ta výkonnost prostě už nějak pokulhává tohle, tak si myslím, že je dobrý sám se nad tím zamyslet a, a zavčas to jako ukončit, no, než to prostě hnát někam, někam do nějakého extrému prostě a hrát to do, do 40. ale jsou lidi, kterým umí být ve 42 letech furt dobře výkonný prostě, ale i co se týče jakoby mýho zdraví a takhle jsou věci, které mě fakt jako trápějí už a je mi 32, takže si myslím, že do 40 to určitě hrá nebudu ten hokej prostě, no. Ale, ale říkám, teď už se rozhodu rok od roka prostě s tím, pokud o mě zájem bude a pokud budu cítit, že to bude fungovat, tak, tak prostě ten hokej, ten hokej hrát chci, no, furt. No, když si mluvil o tom tlaku, tak příští sezóna, kde bude para čtyři týmy nebo pět možná, bude neskutečně náročná na asi i hodně na tu psychiku, jak se vyrovnat s tím tlakem. Asi to nebude takový leháro, jako to bylo ty poslední roky, když se prostě nepadalo. Když, jako, když jsi měl 10 porážek v řadě, tak jako byli jste nasraný, samozřejmě, ale jako, nebyla to katastrofa tím, že byste mohli spadnout. No ale díky bohu za to, že to je konečně takhle. Je to jako... dobře, jo, proto. jo, podle tebe. Je to určitě dobře, jako za mě... Jako nevím, jestli je úplně dobře to, že udělají to, že bude padat 4 až 5 týmů. To si myslím, že mohli udělat klidně, že letos budou padat dva, příští rok budou padat dva, dejme tomu, nebo něco tak Tohle je trošku jako složitá situace pro dost klubů, dejme tomu, nebo je to velký tlak, ale zase zároveň uh, přece ten sport na této úrovni se kvůli nějakým výsledkům hraje a ono, když prostě jsi v podstatě jako poslední, prohráváš a ve výsledku ti to může být jedno, tak to taky není úplně jako přínosem a není to dobře. A pak na tom ty kluby trpí, co se týče návštěvnosti, sponzorů a všeho dohromady. No. Takhle prostě každý má jako o co hrát a hele, ten tlak jako bude. Já paradoxně teda vždycky nějakým způsobem mi přijde, jsem to měl tak, že pod tím tlakem začínám jako dobře fungovat, ale zase na druhou stranu prostě si myslím, že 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 tohle je jako i zdravý tlak prostě, no. Jako nikdo se přece nemůže spokojit s tím, že hraje jako posledního předposledního fleka, no. Každý chce bejt jako vejš, hol tam někdo prostě bude muset bejt, Doufám, že to nebude úsí. Musím říct, že doufám, že to nebude ani Sokolov, aby prostě <laughs> to úsilí, který se tam dalo do toho, aby se tam ta první liga vybojovala, takže to takhle brzo neskončí, no. Hele, takže za mě to je jako i zdravý tlak, jako je to náročný prostě, ale ale za mě to je jako dobře, že konečně se ta soutěž otevřela. Doufejme, že teda zase nějakýma opatřením asi to zase nějak nezmění, jo? což, což snad ne. No. Snad ne. No a když se hráli jste s tím Sokolovem jako nováček třeba po tom postupu a když jste prohrávali, tak jako i když takhle o nic nešlo, tak bylo vám to jedno, že, že, byla ta série, nebo tak každý ten hráč musí mít tu motivaci jako vyhrát za jakoukoliv cenu v jakýmkoliv momentě, ne? Není to tak, že jako jedeš z toho venkovního zápasu, kde dostaneš rychtu, a za chvíli seš jako v pohodě a je ti to jedno. Ale určitě to ti jedno není, ale svým způsobem ti to může být jedno v tom, že ty nespadneš z té soutěže pryč a víš, že další roky budeš hrát znova prostě, no. Ale jako když prohráváš, ta sezóna byla hrozně složitá. Hele, já jsem strašně rád za to. Ve výsledku jsem rád za to, že ta sezóna i takováhle byla, protože Len málo kdo umí dodržet slovo tím, že víš, jak to je vždycky. Postoupí se do vyšší soutěže, ten klub prostě propustí 15 lidí, postaví se úplně nový manšaft. Tam prostě to bylo nastavené tak, že ve chvíli, kdy my postoupíme, tak v podstatě jako můžu reálně říct, že 95% manšaftu tam zůstalo. Ten, ty kluci, co se to vybojovali a dostali šanci se o tu první ligu poprat a zkusit si to myslím si, že ten tým jako takovej měl na to, aby, aby hrál jako lepší pozice, než prostě toho posledního fleka, ale bylo to jako extrémně náročný, za mě se nepovedlo prostě najít stabilně někoho do brány. My jsme to tam pak počítali, tam se otočilo za sezónu asi 8 nebo 7 golmanů, což je prostě jako extrémně moc. A byly ty zápasy ty zápasy, kde nám to uteklo, tak to byl ten začátek. A to byly prostě zápasy, které se fakt prohrávaly o gol, o dva góly. Kdy i třeba obraz hry kolikrát prostě jako směřoval líp na tu naší stranu, ale ale prostě říkám, rozhodovali tam také maličkosti a zároveň i nějaká jako neskušenost, nevyhranost těch kluků prostě. Jo. Že třeba, když dám, když dám příklad, tak ve druhé lize, vlastně, když, se to, když se to tam vybojovalo, tak, tak třeba vráca v Sokolově, tak to byl totální jako úplně ostřelený player ve druhé lize, totální sniper a prostě přechod do té první ligy pro něj byl jako extrémně složitý a pak takovýhle frajer, od kterého vlastně všichni na to spolíhali, že on v tom bude pokračovat a najednou ten začátek úplně to nešlo, prostě tak jednoduše, protože jasně, lepší golmani, celkově lepší protihráči, jiná úplně úroveň, ale naštěstí se s tím vypořádal prostě a je to klíčový hráč teďka, jako je podle mě je něj, o něj jako velký zájem v hodně klubech a, a, tak, takže se s tím dokázal vyrovnat, ale prostě pak tam byli kluci, který dejme tomu se s tím jako nevyrovnali a už, už nějakým způsobem šlo vidět, že prostě ne všichni, co tu, co tu první ligu tam vybojovali, to můžou prostě hrát, no. Ale říkám, já jsem rád za to, že to v úvozovkách, že to, že to, že, to, takhle bylo, protože to vedení dodrželo, co slíbili prostě, no. A, a ty kluci aspoň mohli vědět, co, co, to je, jestli to zahrát a i když prostě někomu to třeba úplně nevyšlo, někdo se tam samozřejmě do další sezóny jako udržel, tak prostě za mě v tomhle tom to bylo dobrý, no. Ta sezóna byla náročná, hold byla, další sezóna si myslím, že už byla, že už byla lepší. V té kabině jinak to bylo extrémně náročný, jako no, prostě protože Karel Mlejnek, ten prostě neupustil z ničeho. A jako fakt to byly normálně potom tři čtvrtě hodinový videa každý den, prostě v 7.30 ráno, jako bylo to na palici, pak když jsme se o tom bavili, tak prostě jeho to sralo, nás to sralo, ale zároveň jsme si řekli, hele, nepadá se a to je ta chvíli, kdy jako vlastně ti to může být pak jedno, že prohráváš, ale chceš, aby ten obraz hry byl nějaký a už v podstatě oni potom už se dá říct stavili už manšaft na další sezónu a už se přemýšlelo trošku víc dopředu, která měla údajně být už ta sestupová, nakonec zase jako nebyla nebo něco. Takže takhle prostě, no, jako ta sezóna byla náročná, vždycky to je náročný, když prohráváš, no, ale tak nějak zažil jsem, byl jsem v týmech, který vyhrávali, byl jsem v týmech, který prohrávali, no, vždycky se na to musíš nějak zvyknout, jako, no, a něco s tím se snažit udělat, prostě, no. Když vyhráváš, tak to je všechno jako jednoduchý, když prohráváš, tak je to všechno jako, hele, a pak se to Nejhorší na tom je, že někdo třeba to umí jako oddělit, že odejde z té kabiny a je jako v pohodě. No ale pak už se, si to taháš, jako dej, dejme tomu i domů, prostě já už nejseš v pohodě, už, už jako máš z toho nervy jako 24-7, furt na tím přemýšlíš, ráno se ti do té kabiny nechce, protože si včera prohrál osmý zápas v řadě, prostě je to jako náročný. No. A tohle pak říkám, jako takhle kámošům, má co řeknout, ty, jdeš ráno na trénink a tím to pro tebe jako skončí a jsi v pohodě, víš co, já musím tady chodit na 12 hodin do práce, ale zase na druhou stranu jdeš na 12 hodin do práce a v tu chvíli to pro tebe skončí, no, když to není žádný tlak, nejsou takovýhle věci, když to tady to je jako brutální tlak a to naštěstí v tom Sokolově ještě to fungovalo, takže tam nikdo nevyhrožoval s tím, že nám boušát na vejplaty a takhle, no. to pak když se děje už, tak to už je potom jako hodně náročný, podle mě, no. I co se týče toho, jako osobního života a celkově té psychiky prostě vůbec se donutit do toho nějak makat a udělat to tak, aby tě to furt bavilo. No. No, jakoby vyrovnat se s tím tlakem u jakýchkoliv sportovců a už vůbec na nějaký nejvyšší světový úrovni musí být neskutečný, no, jaký je na ně očekávání a úplně ze všech stran. To ještě v první lize jistě jako samozřejmě je to náročnější než jak říkáš jakýkoliv jiný zaměstnání ale... Hele, určitě, jako za mě v tomhle máš pravdu, ale já vždycky říkám, nebo vždycky jsem říkal, ať hraješ jako na jakýkoliv úrovni, jako za, je to můj názor, někdo si to třeba nemyslí, ale za mě, ať hraješ na jakýkoliv úrovni a vyhraješ nebo prohraješ, tak ten pocit je vždycky jako stejný podle mě. Jako jestli vyhraješ titul v extralize, nebo vyhraješ Stanley Cup, tak to asi oslavuješ jako furt stejně a máš z toho furt stejnou radost jako ve výsledku. Akorát prostě <laughs> někde na Elite Prospects máš to, jestli vyhrál Stanley Cup, prostě, no. což nebo jsi vyjedetej na tom Stanley Cupu, což je samozřejmě diametrálně úplně jiný level, než vyhrát titul v extralize. Ale prostě pocit jako té radosti a toho selhání je furt jako stejný za mě. No. Což ten tlak jako se může zdát, že může být někde větší, někde menší, ale pro mě osobně jako kdyby hrál v NHL a hrál tam poslední flek, tak je to pro mě asi stejný tlak, jako hrát poslední Fleck, tady v Ústí prostě. No. To bych asi nevnímal jako nějak rozdílně. OK. No, má to za sebou teď nějakou tu letní část té přípravy. Jak ty to máš s tréninkama, protože ty hráči samozřejmě nej, nejradši hrají zápasy, že jo? Ale jsou i na tom tréninku věci, na které se těšíš? Nebo který tě baví? Ale jako určitě mě já docela jsem, jsem typ, který mu jako nevadí trénovat. Uh, samozřejmě jsou věci, které mě na tom tréninku baví míň, jsou věci, které mě na tom tréninku baví víc, ale jako za ty roky vím, že to k tomu nějak patří a prostě vždycky tam bylo něco, co mě nebaví, co mě baví. Tak co je nejhorší, co je největší voprus? Hele, jako paradoxně to vždycky pro, samozřejmě bylo nějaký bruslení kondiční, ale teda musím říct, že Třeba oni v Sokolově to fungovalo tak, že jsme si to jako s klukama nastavili s těma starýma, že jsme zůstávali vlastně po tréninku uh, v podstatě ty čtyři, pět nejstarších hráčů, někdy se k nám připojili i ty mladší a jako apilovali jsme a brusili jsme prostě, no. A musím říct, že teda to je věc, která mi jako zůstala. A tady, když, když i když vlastně skončí trénink, tak vždycky si ještě po tréninku dám. I když jsme třeba skončili trénink nějakým kondičním bruslením, tak ještě se snažím tam zůstat na 10 minut a ještě 10 minut si jako zabruslit. Protože prostě čím jako jsem starší, tím se tím, že nechci, aby to znělo jako takýto kliše, že čím jsi starší, tím musíš víc trénovat. To si nemyslím. A naopak, čím jsem starší, tak asi vím i kde si jako ubrat nebo kdy si ubrat, abych prostě byl v pohodě hlavně jako nějak. Uh, ve svojí hlavě, abych se nedostával zbytečně sám do nějakého toho tlaku. Ale zároveň prostě to, tohle mi docela sedlo, takže to bruslení mám i celkem rád prostě, no. Ale jinak úplně nevím, jako nemusím moc rovnovážný situace, mi přijde, že mi moc nejdou vždycky také v začátcích, jako uh, nějaký jeden na jedno z rohu a takhle. I když prostě Uh, kor tady je to asi, jak jsme se bavili v ústí velký hřiště, tak mi přijde, že se jako strašně rychle jako utavím, se snažím chodit všude jako rychle a tohle, přitom není to úplně tady potřeba, je to, je, je dobrý trošku tady to hrát víc pozičně, jak jako v klidu, ale jinak nemám to asi tak, že by mi něco extra vadilo a něco, co bych měl jako extra rád. Nemusím třeba hru 3 na 3, když se hraje na celý, prostě na tréninku, nebo nemusím vnímám to jako v pohodě, ale kdyby se hrálo 5 na 5, tak by mě, tak to A To, to hrajete více. 3 na 3, jo, přes celý Taky říšek. se hrálo, no. taky, taky, se hrává občas. No. Ano, a pod kterým koučem byla nejnáročnější ta příprava nebo ty tréninky, kde se nejvíc zapotil, kdo vám nejvíc dával zabrat? No, co se týče třeba letní přípravy, tak nejnáročnější letní přípravy byly ve Varech. To byl jako i ten old schoolový jako drill mi přišlo a přechod jako třeba v juniorce ve Varech se hodně jako trénovalo tam si pamatuju jako trénink kdy, kdy se běhalo třeba 18 dvoustovek na ovále prostě a takovéhle věci jako všechno prostě do nějakého limitu a, a nebo se běhalo na, na Dejanu ve Varech na tu rozhlednu jako ze spoda od, od pupu což jako jsem fakt jako nenáviděl k smrti takovýhle no. tréninky prostě bylo to jako fakt jako náročný což tohle takováhle jako velká náročnost prostě mi přijde že už tak nějak jako vymizela nebo jak jde ne, asi, no, nevím, uh, mluvím ze svých jako zkušeností, co jsem zažil za poslední jako roky, tak ta extrémní náročnost jako vymizela spíš, se ty věci dělají tak, aby to fungovalo, aby ta funkčnost byla, protože ono neznamená, uh, že když prostě kroužíš po ovále uh, čím víc, takže to je jako lepší prostě, no. Takže, ale, ale vím, že ve Varech byly, byly celkem těžký, pak i v Ačku, že byly celkem těžký jako letní přípravy a ono to je jaký přijdeš z té juniorky, nejsiš na tom fyzicky třeba tak dobře, jako tam ty 25 letí 30-letý chlapy a, a jde to jako znát, Ale potom vlastně od nějakého toho, od nějakých těch 24, třeba 25, už mi nepřišlo nikde nic moc, jako že by to bylo nějak extra jako těžký, náročný, ale třeba zase, co musím říct, tak na ledě tréninky, třeba v Sokolově, co ten režim, co tam nastolil Karel Mlejnek, tak ty tréninky se fakt jeli prostě na, jako víc jak 100%. Tam se fakt jako rubalo a prostě všichni kluci, který tenkrát jsme na to, že Kvéra, Kvéra třeba ten odešel vlastně tu první sezónu pak jako na, na playoff do Chomutova a nebo play playoff to bylo, nebo hráli nějakou baráž, nebo playoff asi. Teď no. nevím, odešel pak do Chomutova prostě, to tam jako nějak posílili trošku a a jako ten nám volal úplně, že tam trénujou jak hobíci, vole, že to nemá prostě žádný tempo a takhle, ale pak je pravda, že i kluci, co chodili třeba z Varů do Sokolova, tak prostě fakt museli uznat, že se tam jako trénuje ve vysokém tempu, ale už nám to přišlo jako, tak jsme si na to zvykli, že už nám to přišlo normální. Ono celkově tam to bylo hodně nastavený, tak aby si vlastně netrávil na tom zimáku zbytečně jako moc času a bylo to všechno, to vycházelo jako na minuty, že prostě šel si z posilovny a měl jsi být za čtvrt hodiny na ledě a neřek prostě trenér, měl se jít v celou, tak pojeme ve čtvrt, ať máte čas. Prostě se to musel stihnout, byl jsi prostě uh, od posilovny po tu dobu, co si šel na led, tak se spotil, protože si furt jako musel spěchat a tohle bylo to, chvíle asi cítil, že, to seš jako furt pod tlakem nějakým, ale zároveň to mělo něco do sebe. Bylo daný, že na tom zimáku si byl prostě maximálně jako dvě a půl hodiny a mohl si jít domů, no. Což to, tohle nám, jak tohle mi vyhovovalo, zase zase prostě někde přijdeš, jsou furt prosto prostoje, sedíš, teď nevíš, co se bude dít a tohle, což taky jako není úplně dobrý, no. Takže ty tréninky v tom Sokolově na tom ledě měly, měly jako vysoký tempo, ale co teda musím říct, tak bylo to asi tím, že ten mančaf jaký byl dost mladý, no. A teďka tady v Ústí mi uh, přijde, že to tempo teda je jaký obrovský, ale za, za, mě hodně dělá i to jako velký kluziště, se nabruslíš, prostě mi přijde dvakrát tolik, co tam, jako no. No a jak se pak jako takhle sportovci, hokejisti staráte o to svítělo v rámci nějaký regenerace po těch uh, výkonech uh, a musíš na to myslet, čím seš starší, tím víc, jakože, aby věděl, jak si máš odpočívat a, a jak tomu tělu trošku to taky ulevit. Ale tak úplně, úplný základ na regeneraci je, že musíš kapat CBD, kanabajdok, to je jasný. <laughs> ne, ale hele, jako klasika, no, tak staráš se, musíš umět jako odpočívat do toho, já většinou takhle v té v přípravě před sezónou a potom v té sezóně tak si, tak si nakup, nakoupím nějaký suplementy, prostě nějaký BCAčka, nějaký kreatiny, nějaký nějaký, nějaký věci, aby nějaký protein, nějaký sachary, nějaké a tohle. Takovýhle suplementy, nějaký věci, které by mi měly v té regeneraci pomoct, ale jako nejdůležitější je umět odpočívat, prostě nechodím spát jako v půl jedné v jednu ráno, nebo snažím se nechodit. Teďka prostě, když jezdíme z Prahy, stávám každý den v půl šestý ráno, takže prostě to mám tak, že do devíti musím ležet v posteli, ač jako nejdu spát, usnu klidně třeba v jedenáct, ale už od devíti ležím v posteli. Teď dokonce se mi občas odpoledne stane, že přijedu z tréninku a na hodinu si jdu prostě lehnout, no. Abych, abych dejme tomu, pak v tom dni byl schopný normálně fungovat, protože někdy to cítím tak, když to neuděláš, nejdeš se jako odpočinout, nebo stačí 20 minut prostě, no, ale že když to neuděláš, tak celý den pak jsi unavený, nic se ti jako nechce a tohle, no. Takže, hele, jako starat o to tělo, o to tělo, jako se musíš prostě, no, ale taky mi přijde, taky jsem si na to přišel jako věkem, no. Byly doby, kdy, kdy jako jsem cítil, že to nepotřebuju ve výsledku, potom byl, měl jsem taky období, kdy třeba mezi rozbruslením a zápasem jsem odpoledne spal třeba dvě a půl hodiny. Což teď bych v životě už jako neudělal. Teď se mi stane, že třeba nejdu ani vůbec spát, jako no. Že si něco třeba zahraju ještě, nebo si jdu maximálně lehnout, ale koukám prostě na YouTube nebo něco 20 minut, půl hodiny a také se jako odpočinu a jsem prostě v pohodě, no. Takže, takže takhle odpočívám já, no. Každý asi to má trošku jiný nebo něco, ale nějaký ty základy si myslím, že jsou podobný u každého. No viděl jsem na to, že jsem různý ty udělátka, takový ty pistole masážní a, a takový ty návleky celý v hry, a já nevím co všechno. Ale taky pistole masážní jsem si koupil, ale bohužel jsem si koupil nějakou za dva půl tisíce a uh, asi za dva měsíce jsem ji úplně vymlátil, používal jsem to jako denně, takže <laughs> u té pistole je dobrý uh, si koupit nějakou tu dražší, nějakou tu kvalitnější, protože kluci co jí mají, tak ji fakt jako nevymlátíš a Uh, jinak válcu, ten válec je takový trend, teďka nevím. přijde mi, jak kdyby možná to bylo hodně trendy, jako v hokeji, že, že já nevím, jestli fotbalisté to třeba používají nebo takhle. Myslím, že u nějakých basketbalistů jsem to třeba viděl. Nevím, no, přijde mi, že v tom hokeji to jede celkem dost. A docela mi to bojovuje, jako trvalo mi, než jsem se to trošku naučil, než jsem si na to zvyk, protože oni ty svaly celkem bolí, jako, ale... Zkus to jenom přiblížit někomu, kdo třeba vůbec neví, co to je, ten váš válec. No tak to je vlastně jako pěnový uh, pěnovej válec, oni jsou nějaký určité tvrdosti, nebo jsou jenom hladký, pak jsou s nějakýma jako, jako drážkama a tohle, a ono by ti to mělo... Uh, když to děláš správně, tak by ti to mělo uh, ten sval jako nakopnout tím, že ho hodně jako prokrvíš prostě a on se tak jako probudí, no, že jako asi to není úplně náhražka jako nějaký rozcvičky, ale mělo by to takhle jako fungovat no jako normálně, reálně, když jsem s tím začínal s tím válcováním, tak projedeš si vlastně stehna, přední, zadní stranu, nějaký lejtka, holeně záda prostě a když jsem s tím začínal, tak jako po pěti minutách jsi fakt jako spocenej, protože je to celkem jako bolí no, ale takže, takže jako třeba tohle používám no, jinak samozřejmě v Sokolově třeba fungovala fungovala Romča, tím jí zdravím, masérka, která mě měla tam na starosti skoro denně, protože já mám celkem nějaký, nějaký problémy se zádama, takže, takže, pravidelně jsem chodil třeba na masáže, tak to bylo dobrý tady, tady v ústí Kláďovi, e, Broškovi, e, zajdu občas s tím krkem, když mě to jako nějak trápí a to no, takže, takže takhle já nějak se snažím odpočívat no, nebo jako regenerovat, dejme tomu. A samozřejmě nesmíme zapomínat na CBD. Ne asi, já jsem se na to ale chtěl zeptat i tak, protože myslím, že jsem to s nikým ještě nerozebíral. Tak nám to zkus přiblížit, co to je hlavně za produkt, co to dělá s tím tělem, čemu to je dobrý. A jak se tomu vůbec dostal a jak to je rozšířený takhle mezi, co znáš takhle mezi hráčem má, a hmm. tak, kolik lidí to používá a na co to je dobrý. Hele, tak k CBD jsem se, jsem se poprvé vlastně dostal, takže byli jsme s Kokinou, s mojí manželkou, jsme byli v Americe, byli jsme v Kalifornii, kde se může vlastně legálně hulit normálně, takže byli jsme v Las Vegas a chtěli jsme si legálně prostě zahulit. Akorát první vlastně nějaký store, kde byly strávy, jsme viděli, jak jsme tam vešli, koupili jsme si vlastně jako předbalenýho jointa, no teď jsme prostě si to zahulili a, a jako... Říkali jsme, to, jako co je, že nějak se nic moc jako neděje, prostě bylo to v létě dovolená, prostě, jo. takže nebo svatební cesta naše dokonce, takže jsme si to chtěli prostě nějakým způsobem užít a, a nějak se nic nedělo, zároveň jako nějaký stav tam jako byl potom a to. No a pak tam přišel vlastně za náma nějaký týpek, co viděli, jsme se tam kupovali a řekli nám, že jsme si koupili CBDčko. Tak říkám, OK, tak pak už jsme našli vlastně uh, jako obchody z ostrejma, už ne s madle, a takže to pak bylo celkem zábavný, ale no takže také jsem na to narazil, poprvé, no a potom jsem vlastně dva roky jakoby vůbec, vůbec nějak nic, a pak jsem zjistil, že se začaly objevovat nějaký CBDčkový olej a takhle a e, nějakým způsobem jsem si řekl, že to jako zkusím, tak jsem scháněl, koupil jsem i něco tady v Čechách což v podstatě jsem nepocitoval žádný účinky nic mi přijde, to nedělalo a takhle. Přišlo mi to bylo asi tím, že ten produkt byl jako celkem jako nekvalitní. Jo. No a pak jsem začal potom nějakým způsobem, způsobem mít, začal jsem jako číst, hledat nějaký články, nějaký prostě prodejce jako v cizině, zjistil jsem, že vlastně meka tohle CBDčka, což abych teda kdo vůbec neví, tak CBDčko je vlastně látka, která je obsažená v, v marihuaně. Vlastně v podstatě z, té, z THC jako takovým to nemá nic společného, není to jako psychotropní, nedělá to žádný euforický stav, nejseš pozitivní na dopingové testy jako potom a takovýhle věci. Je to normálně doplněk stravy. Uh, a je to hlavně legální. Je, a je to hlavně legální, přesně tak. A můžeš to vlastně hulit klasicky, to vypadá normálně klasická tráva, nadrtíš, ubalíš, prostě uh, zkouříš to a... Uh, nebo je to ve, ve formou potom to můžeš podávat toho ole, což kapeš prostě pod jazyk, potom jsou nějaký vaporizéry a tyhle věci. No ale takže já jsem... Já jsem se k tomu, vlastně pak jsem našel jako hodně kvalitního dobrýho distributora ze Švýcarska, protože ve Švýcarsku vlastně tam se to prodává i v Lidlu a na pumpách a takhle. A je to jako meka celkově z Kalifornií, s Amerikou, je to jako meka tohohle, té trávy jako takový a celkově toho CBDčka. Takže jsem tam navobjednal prostě nějaký lahvičky, vyzkoušel jsem to, vyložil šel jsem potom olej teda hlavně a teda funguje to neskutečně, co se týče jako spánku, celkovýho jako klidu prostě v té hlavě. Je dokázaný prostě studiem že to CBDčko vlastně ty po výkonu, když si dáš jako těžkou poslovnu nebo něco, tak ty vlastně ničíš ty svalový vlákna. A to CBDčko umí nabourávat tvorbu těch mikrozánětů, které vznikají v těch svalových vláknech což je pak vlastně další den to, proč tě to tělo jakoby bolí, že ty svaly se jako jsou zanícený, popraskaný a hojí se a to CBD pomáhá v tomhle tom vlastně tu tvorbu těch mikrozánětů jako narušovat a ty nejseš po tom výkonu jako tak rozbitej, to tělo by tě nemělo tolik bolet, zároveň lidi, co v podstatě třeba nesportují, chodí do práce, mají velký psychický jako vytížení z práce nebo z něčeho, tak jim by to tu hlavu mělo jako uh, uklidňovat. Zároveň se to hodně používá na nějaký takový ty roztroušený sklerozy, tyhle takovýhle tyhle nemoci, kde, kde probíhají prostě nějaký takový ty jako záchvaty a tyhle věci, že toho člověka jako celkově by to mělo jako uklidňovat. No takže, takže, takhle jsem se k tomu dostal, no a pak když jsem cítil, že by o to byl nějaký zájem nebo něco, tak prostě jsme udělali s, s manželkou normálně svůj brand, Všechno, co prostě ty lidi můžou vidět na těch našich stránkách, tak všechno si to děláme sami, e, šel jsem prostě po těch nejkvalitnějších věcech, jaký já sám osobně jsem dokázal sehnat, e, grafiku na produkty, všechno jsem dělal sám, ve Photoshopu jsem se to učil a takhle, takže k tomu mám jako takovýhle vztah, chtěl jsem, aby to dobře vypadalo, snažím se ty věci e, těm lidem dávat prostě řeknu, dejme tomu třeba květy by měly bejt nejlíp prostě ve skle, v tmavém skle, ne v žádném papírovém sáčku a takhle, takže se snažím to mít prostě všechno ve skle, aby to prostě fakt fungovalo těm lidem, to nějak nevysychalo snažím se dělat prostě kvalitu zas, za, dovolím si říct za nějakou jako normální cenu, dejme tomu takže jinak kluci, je spousta kluků, co si ode mě jako objednávají, berou prostě a tohle s klukama dokonce v, v Sokolově v kabině jsem měl domluvený, že jim to budou dávat za nějaký nákup, když to prostě si budou brát a takhle. Takže zatím je to furt roztrh se s tím pytel, ale říkám si, přež, přežijou jako ty nejsilnější, tak nějak snad, doufám, že třeba bude jeden z nich, no a reálně je to dobrá příprava na to, až celkově dejme tomu se tady někdy třeba zlegalizuje klasická marihuana, což doufám, že by se mohlo, mohlo, někdy stát, protože za mě jako ta věc by neměla být vnímaná a srovnávaná prostě s drogama, jako je alkohol, s drogama, jako jsou prostě další nějaký těžké drogy, v podstatě za mě cigarety a alkohol jsou mnohem horší drogy, než klasická tráva jako samotná. Myslím, že spousta lidem, a je to dokázaný a ví se to, že spousta lidem klasická tráva prostě pomohla z určitých jako životních jako sraček a tak dále a tak dále. Někdo řekne, hele, tráva je starter, jako k tvrdým drogám není, prostě jako za mě určitě není. Ale to zabíháme trošku někam jinám, ale samozřejmě to CBDčko je populární jako ve světových sportech, jako takový ty ultra superstars prostě CBDčko užívají. Je pravda, že v Americe to hodně se to rozjelo díky jako MMA, že hodně ty MMA fighteri to začali propagovat a užívat, ale zároveň nikdo to moc neví. Tak vlastně hodně v Americe je série AMA Supercross, nejznámější vlastně série Supercrossová, a tam vlastně jedna ta, jedna ta značka na tom americkém poli byla hlavně nějaký sponsor celkově celého toho šampionátu. Takže tam v tom motokrose to hodně jede, což já to jsem si tady tak lehouci tak nějak jako podchytil, protože mám pár známých kamarádů, co se týče jako motokrosařů, ač jako aktivních nebo bývalých, tak krzně se mi to povedlo, jak i mezi ty kluky nějak dostávat a to. Jako beru to tak, že furt, furt ten biznis je na nějakým začátku, ale v podstatě mě to jako neživí, spíš to bereme jako nějaký naše hobby, něco, co nás baví, ty peníze, co nám to nějak tak jako, dejme tomu, vydělává, tak se snažíme do toho jako dávat zpátky a prostě nějak rozšířovat ten sortiment a tak no. Takže kdo by chtěl, tak může navšívit www.canabiodog.cz a podívat se klidně. No jen si tady udělej promo zadarmo. Udělám no. si promo. <laughs> no když se podívám na ten uh, váš web, tak to logo a to, samozřejmě si každý všimne, že to je uh, inspirovaný nebo obšlehnutý, možná bych řekl, z, z GTAčka neměl jsi nikdy, nebo nemůžeš s tím mít problémy, jakože skrz nějaký licence a takovýhle věci. Hele, jako upřímně musím říct, je to tak, jak to říkáš, chtěl jsem tomu dát ten GTAčkový design, protože mě samotnýmu prostě jakožto to uh, gamerovi nebo hráčovi samozřejmě GTAčko mám jako v srdci nějak a Trevor z GTAčka 5 je podle mě jedna z nejlepších vůbec postav ever, uh, co se týče herního, herního jako světa, takže chtěl jsem záměrně tomu dát ten GTAčkový design, s tím, že prostě ta cílovka uh, pro mě jsou, uh, jsou lidi, uh, kterým by tenhle design měl prostě jako něco říct. No a mělo by to být jako chytlavý na oko. Samozřejmě i oko kupuje, jakoby, o čemž já vím, sám jako mám rád uh, hezký věci prostě a tohle, takže chci, aby ty produkty prostě chci, když prodávám CBD kapky, aby to nevypadalo jako spray do nosu na rýmu, ale aby to vypadalo trošku jinak, prostě dejme tomu, no, což ty lidi na tom e-shopu třeba můžou vidět, jak to vypadá tohle, ale hele, jako nad tím jsem ani nepřemýšlel, jestli můžou být nějaký problémy, ale upřímně já jsem se sám i ve Photoshopu naučil dělat ten GTAčkový filtr jako takovej, takže já vlastně ty reální fotky házím do toho filtru, jako fond GTAčkovej byl volně dostupný jenom na internetu, ono možná ten fond je trošičku jako jiný než ten originál, já vím, že ty volně přístupné fonty vždycky oni tam musí jedno písmenko udělat trošku jinak, aby to nebylo jako napadnutelný, takže si myslím, že by to asi mělo být jako v pohodě, no. Ale, hele, jako Upřímně byl bych rád, ale nepočítám s tím, že se dostanu úplně s tímhle mojím brandem na nějakou světovou úroveň, kdyby to mohlo začít být jako nějaký problém. No. Myslím si, že, ale celkově si myslím asi, že, jako, že by to problém být neměl. No. Každý mus... nebo většině lidem se to líbí, říkají, že to je dobrý, což je pro mě jako důležitý. No. Ale nebyl tam záměr jako něco ukrát a jako použít. No. Spíš tam byla nějaká jako inspirace, se dá říct. No. No, když jsme teda u těch uh, her, který máš samozřejmě rád, tak jako jaký typ her máš nejradši a smažil si to už jako od útlýho dětství? Ale to jsou závodní hry jednoznačně. No. Jako začínal jsem klasicky někdy, když jsem dostal první počítač v roce 98 nebo 99, tak moje první hry, které k tomu byly, bylo NHL 99 a Need for Speed 3. Hm. No a takže NHL jako samozřejmě jsem nějakou dobu potom hrál, do nějakého roku třeba 0,8 a ten Need for Speed mě dostali k těm závodním hrám nějakým a hele, pamatuju si do dneška, kdy jsem hrál Need for Speed Porsche Unleashed se to jmenovalo. Hm. Byl to rok podle mě jako 2003 třeba a vím, že jsem málem doma rozmlátil klávesnici kvůli jednomu jedinému závodu, který mi nešel udělat a řekl jsem prostě doma tátovi, že potřebuju volant. Nutně, a jeli jsme, jeli jsme hned ještě ten den za hranice do Německa a koupil mi tam nejdražší volant, který tam v tom média Marktu nebo co to bylo měli. A od té doby jako mě to chytlo úplně a pak jsem jako začal hrát už i nějaký jako simulátory prostě a tyhle věci. Hrál jsem ty auta vlastně jako celou dobu, samozřejmě k tomu občas nějaká příběhovka, jako nějaký GTAčko, nějaký Red Dead Redemption, Mafie, samozřejmě to je jasný, prostě tyhle věci, které musí každý gamer si jako zahrát, to prostě je povinnost. A Divo, já si myslím, že jsem gamer, a já jsem normálně Mafii nehrál. Nehrál, nehrál jo, no tak ale to je velká <laughs> chyba teda, to bys měl. Jako doporučuju teďka, doporučuju si určitě zahrát jedničkou Mafii původní, ale doporučuju si zahrát teďka tu, uh, tu, definitivní edici, co vyšla v tom novém kabáně, či je to taký fakt re hezký. Remaster, nebo něco. Ten remaster, no. No, ono je to v podstatě, ne remaster, ona je ta hra jako udělaná od znova jako znova, ale samozřejmě jsou tam stejné postavy, ten příběh je, ale je to ten nový kabát, tahle ta dobová grafika, kdy prostě jako je ta hra je fakt nádherná, samozřejmě někdo to kritizuje, to není jako ono, mně se to líbilo prostě. A ani tak to nesrovnávám s tou jedničkou, beru to, že to je nová hra podle stejného scénáře a tohle no. Ale takže hraju závodní hry většinou, pak jsem si dal nějakou pauzu od roku, podle mě od nějakého roku třeba 2.10 uh, do nějakého roku, 2.16 jsem potom nem, neměla ani žádný volant, moc jsem nehrál, často jsem se stěhoval kvůli hokeji a tohle, takže jsem to nějak nehrotil. A, a vlastně ve 2.16 mi, mi manželka k Vánocům koupila uh, ten playsí, celý, vlastně tu sedačku závodní s volantem a takhle. No a tam jsem dlouho, jako uh, k těm závodním hrám, tak jsem hodně jsem hrál formule, hlavně. No a někdy v tom roce 2016 vlastně jsem začal znova jako jezdit víc, takže se tomu nějak věnovat na Xboxu teda. A, no a začal jsem tak nějak schánět lidi, kdo by se mnou jezdil prostě online a tak. A povedlo se mi prostě se skládat nějakou skupinu lidí. Tenkrát to bylo prostě 10 lidí, začali jsme spolu jezdit v formule online, tohle, stali se z nás prostě jako kamarádi, nějaký kluci odešli, nějaký zůstali. A teď je z toho momentálně po pěti letech projekt, který se jmenuje Time to Race, TTR Online Championships. Máme skoro tři tisíce lidí na Facebooku, máme na Discordu skoro 300 lidí, z čehož je skoro tak nějak 200 lidí jako fakt jako extrémně aktivních. Jsme největší Xboxová komunita, která pořádá F1 závody a pořádáme vlastně každý rok jako reálný šampionát, co se jezdí jako v tom reálném světě Formule 1. Dokonce se nám už jako daří do toho hrnout i nějaký jakože sponzoři a věci. Takže, takže se to dobře rozjelo, ani sám bych to nečekal samozřejmě. Musíme je vyjmenovat, je tam Meny, je tam Kája, je tam Cabizoty a tak dále. Kluci, který prostě mi, mi s tím ranec pomáhají, někdy toho dělají víc než já, prostě třeba už dejme tomu, ale je to o tom, je to fakt velká komunita už a začali jsme jeďka už pořádat i turné jako v NHLkách e, fungují tam prostě jako i jiné hry než jenom ty závody takže kdo by chtěl na Facebooku TTR Online Championships kdo je hráč na Xboxu tak určitě ať se na to mrkne nebo ať mi prostě někde napíše a může se jako připojit a tvořit prostě e, tvořit s náma tam tu komunitu je to fakt dobrý e, musím říct, že onlineový hraní jsem nikdy jakože nehrál a je to úplně jiný svět, než to, to reálný offlineový jako hraní, kdy prostě hraješ jenom nějaký ty příběhovky nebo závodíš proti nějakým těm AIčkám a takhle. Tohle má to úplně jiný rozměr a říkám, teď dokonce máme na spolupráci oslovený i oficiální zastupitele jako Xboxu českýho, hmm. takže tam doufám, jestli ta spolupráce třeba nějak povede nebo něco a a že to, bude, že to bude, prostě fungovat. No. Říkám, rozjíždili jsme to v deseti lidech, teď nás tam je 300, prostě, no, což jsem vůbec jako nepobral, kdy se to tam jako nazbíralo a vůbec jak to funguje. Ale takže to je vlastně projekt, který mu se třeba věnuju, kromě CBD, ještě mimo, mimo jako hokej. No. no. to znamená, že když pořádáte nějaký ty turnaje, tak nejsou to jenom nějaký virtuální žebříčka, ale normálně tam o něco jde, můžeš tam něco vyhrát a tak? Hele, máme samozřejmě tím, že ty sponzory, my jsme otiž dvě, tři sezóny se jezdili se jezdili vlastně. jenom, jenom klasicky, bez, nějakýho, bez nějakých jako cen a takhle. No ale poslední vlastně dvě sezóny jsme udělali i jakože virtuální studio, máme na každé na každou tu sérii máme dva komentátory a děláme v podstatě na, na Twitch, na YouTube, na Facebook normálně televizní přenos těch jako závodů, což samozřejmě má tu přidanou hodnotu, protože Kája, náš jako rejža a hlavní, hlavní jako producent celkově toho studia dělá jako neskutečnou práci v tom, jak to studio graficky připraví prostě a tohle myslím, že to vysílání máme v podstatě jako na top úrovni na té české sim racingové scéně. No, takže, takže to tam má jako nějakou tu přidanou hodnotu v tomhle tom a jinak prostě děláme na, na, míru, nechávám dělat prostě trofé, samozřejmě snažím se nějakým způsobem tam dostat i nějaký jako jiný ceny, ale ono prostě je to tak, že teďka, když to vemem, je to všechno o sledovanosti prostě, no. A loni byla meta, že nám musí na ten stream koukat minimálně 100 lidí, což se nám jako povedlo a myslíme si, že to je dobrý základ, když vemu vlastně třeba Virtual GP, což je nechci říct jako hlavní konkurent, což jsou prostě kluci, kteří to dělají na profi úrovni, jsou v tom nahnaní prostě sponzoři, jako Mercedes prostě, já nevím, Benzina, Alza, takovýhle. A to jako dávají normálně v televizi, ne? To dávají normálně je v televizi a takže neberu, je jako přímou konkurenci, hlavně my říkám, my jsme zásadně jako komunita na, na Xboxu, ale už se tam rozjíždí i věci jako na PC, nějaký šampionáty a tohle. No, takže, tak, takže, třeba u nich se točí jako nějaký, jako už i peníze a takhle, ale když vidím jejich jako sledovanost, tak si myslím, že postupem času máme na to i nějakým způsobem jako klidně dohonit se týčí tý sledovanosti a samozřejmě pak by se tam ty sponzoři scháněli mnohem jako líp, no. Ono teďka, jako v tom gamingu mi přijde, když to není světová jako úroveň, tak to sponzorství a tak je tam hodně tak jako navoko a ono nikdo úplně extra ti nechce moc dát jako cenu v hodnotě 20 tisíc prostě a takovýhle hmm. věci, no. To je, je to jak ze vším v téhle době, jako schánět někoho, kdo ti do toho dá nějaký peníz nebo aby ti Alza prostě dala nějakou konzoli nebo ovladač do soutěže, je to všechno celkem dosložitý. No. Ale jako snažíme se, aby to aby to časem bylo, aby tam prostě ty kluci měli, měli o co závodit, o co hrát, aby diváci v těch streamech měli o co soutěžit, dejme tomu a takhle. No. Ale samozřejmě jsou tam potom v té komunitě lidi, který finančně to jako podpoří a takhle, tak, takže se snažíme prostě dělat jako maximum pro to, aby to bylo nějak tak jako co nejlepší, aby to fungovalo prostě Uh, co nejlíp, hlavně, aby jsme tam ty lidi udrželi prostě a tohle, aby ty lidi neodcházeli někam jinam a to no. Takže říkám, tohle je jako i projekt, který mu se nějak tak věnuju uh, ve volném čase a někdy to teda sežere dost mm. času, protože jako denně mi Denně se mi na Discordu rozsvítí prostě 200-300 zpráv, jako samozřejmě všechny ty zprávy nejsou pro mě, ale tím, že jsem jako nějaký člen tam v tom vedení a tohle, tak prostě to musím nějak furt sledovat a to a uh, kolikrát taky doma je trošku zlé, že furt mi zvoní telefon, svíží telefon a tak, ale jako, jako v pohodě Umím, snažím se to nějak oddělit, prostě trávit na tom telefonu vždycky čas, který je jako nutnej a když prostě to nutnost není tak tak uh, tak si nají taky čas jako pro sebe na něco jiného, no. Není hele gaming není v mém životě všechno, ale je to, jedna, je to jedna z věcí, která mě baví a je to prostě koníček, kterýmu se rád jako věnuju, no. A rád v podstatě, ani nevím, kde se to ve mně vzalo, rád těm lidem zařizuju to, aby měli platformu, na který jako jezdit, aby, aby prostě je to tam bavilo a tak. No. Teď už máme vlastně, začínali jsme, jak jsem říkal, s deseti lidma a teď souběžně vlastně pojede čtyři nebo pět šampionátů a v každém je 20 lidí prostě, no. což, což si myslím, že jako je celkem dobrý no, na, tu Xboxovou celkově komunitu v Čechách, protože my víme, že v Čechách je populárnější furt ten PlayStation, ale, ale myslím, že ta Xboxová komunita furt roste, to je čím dál tím lepší každý rok. No. No, teď spousta témat co tady o co se chci zeptat, když teďka naposled řekl Xbox nebo Playstation, anebo od věky klasicky, jestli počítáš nebo konzole, řešíš tyhle věci, nebo máš oblíbený přístroj, na kterým hraješ, anebo ti to jedno? Jako tím, že hraju, tím, že moje první konzole, kterou jsem si koupil, nebo kterou mi naši koupili, byl Xbox 360, tak PlayStation jako takovýho jsem nikdy nevlastnil, nebo jsem si ho nikdy nekoupil, takže jsem zvyklý na ten Xbox, takže vlastně kupuju v podstatě Xbox, ale rád popíchnu samozřejmě ty kluci, co mají PlayStationy, že prostě dělám si srandu, že to je Čína prostě a tak dále, i když jsou to Japonci samozřejmě, ale Xbox je Amerika, takže to je větší styl samozřejmě, ale... Uh, ne, to si dělám z toho srandu, Hele, za mě jako nejlepší je mít obojí, v podstatě nejlepší je mít i kompa, no, jako si myslím, když jsi fakt jako hráč, protože stává se jako častěji. teďka je to takový trend, že vlastně, dejme tomu Microsoft, skupuje nějaký dobrý vývojářský studia a chtějí z toho dělat exkluzivity jenom pro Xbox dělá to samý, se snaží třeba dělat Sony a prostě stane se jednou to, že když si budeš chtít zahrát tu a tu hru, tak budeš buď muset mít v obě konzole, nebo se nezahraješ. No. A nebo když pak potažmo to bude vycházet na kompa, tak mít aspoň toho kompa. No, jako. Což samozřejmě s kompem je to trošku složitý, tím, že dejme tomu každý 2-3 roky musíš do toho vrazit peníze, jak to upgradeovat, to je jasný, ale já jako velký ten sim racing to závodění se jezdí na PC a kvůli tomu jsem teda pořídil pořídil kompa, a musím tady dát velký hype mojí Twitchové komunitě, yes. protože tam vlastně mi přispěli částkou 25 000 korun na to, abych si mohl pořídit kompa, takže nakonec jsem do toho ještě dal asi 30 jako ze svýho a pořídil jsem teda celkem jako slušnou techniku a mohl jsem se teda tím pádem zase ty streamy trošku posunout a dostu, dostat se vlastně i do toho velkého sim racingu. Teď vlastně jezdím nějaký i racing, prostě, což je uh, což je jeden z nejlepších jako ani se to nedá nazvat jako hrou, ale v podstatě je to sim racingové jako software, kde trénujou prostě i piloti Formule 1 a takhle. A je to teda jako diametrálně rozdílný jako ježdění než na té konzole. musím říct, no. Jinak samozřejmě jezdím na volantu prostě a tyhle věci, to je základ. Ale ale jinak určitě hele, za mě nejlepší mít jako doma asi všechno, když to jde. Jako já nejradši bych měl... Jak PlayStation dokonce jsme měli, protože Nikča uh, vlastně měla PS4, takže jsme měli doma jako i to, i to, ale nikdo na té PS4 vlastně nehrál nic moc, takže jsme to dali vlastně uh, potom Nikči malýmu bráchovi, ať má, uh, kde hrá Fortnite nebo Minecraft, takovéhle tyhle věci. A No a, a takže jako časem bych chtěl asi koupit klidně obojí, když to bude, no nějak, i, i ps i Xbox, ale jsem jako Xboxář zarytej, za, to je jasný. No my jsme měli od mala, vždycky PlayStation, už od jedničky, ale taky mám teď Xbox teda. Aha, OK, a co tě vedlo k tomu? No, já si můžu jsem... pokládat otázky, jak jsi no, se zeptal. jasně, že já jsem ho vyhrál v soutěži, Aha, takže okay, byl okay. zadarmo. Jinak okay. <laughs> bych si ho nepořídil, <laughs> ale je mi to jedno. Jako, jo, mě ale mě neví neví neví. nebo nějaký zvyk, bo ovladaš prostě hmm. a tak dále, jinak jako jinak je to v podstatě stejný a samozřejmě jde o ty hry já třeba Xbox, tím, že jsem hrál auta vlastně často, tak na Xboxu vycházela série Forza Motorsport což za mě byl mnohem lepší, mnohem lepší závodění než třeba Gran Turismo a vlastně pak začala vycházet série i Forza Horizon což jsou neskutečně zábavný jako otevřená mapa, otevřený svět a prostě různé možnosti nějakého tuningu. Je to taková arkáda, ale je to dobrá odpočinkovka. A prostě ta hra nemá podle mě konkurenci. Jako dovolím si tvrdit, že na PS-ku takováhle... Jako arkádová závodní hra není prostě těchto kvalit. Takže to je i dobrý. Samozřejmě Xbox má výbornou službu Game Pass. Kde si platíš 150 nebo 200 korun uh, měsíčně. A je tam víc jak prostě, já nevím, kolik tam je her, jestli tam je 500 her snad, nebo teď nechci kecat, ale prostě každý měsíc tam přidají hru a teď udělali i novou vlastně, uh, i novou funkci, nebo to tam budou přidávat, že vlastně každá exkluzivka, která vyjde jenom na Xbox, bude v den vydání zadarmo na Game Passu, jako, což podle mě je extrémně jako dobrá služba a jako myslím, že se to celkem jako vyplatí, no, protože ty hry jsou čím dál tím dražší a dražší a a oni vlastně nějaký hry tam vždycky přidají, nějaký hry uberou a nejsou to jenom zásadně jako nějaký Bčkový tituly nebo nějaký staré hry, jsou tam prostě v podstatě i nové hry, no. Takže to si myslím, že v tomhle má ten Xbox třeba výhodu oproti ps no. No a když jezdíte ty vaše šampionáty, tak ty v tom jezdíš taky a jak se tam uvěstňuješ? <laughs> no to asi přeskočíme, tohle téma. Ne, hele, jako jezdil, do, do posa, jsem jezdil teda, ty Xboxový šampionáty. Hele, ty první dvě sezóny jsem končil většinou někde kolem, někde na bednách, kolem třetího místa, nebyla až taková konkurence. No potom taky je to otázka jako času. No. Jsou kluci, kteří odjedou prostě všech třeba 22 závodů. Prostě mě díky, díky hokeji se jich povede, když, když, jich, když jich, odjedu z těch 22, třeba 15, tak je to dobrý, jako no. takže tam pak nějaký body ztrácíš, ale měl jsem samozřejmě taky bídnou sezónu, kdy jsem nedojížděl závody, prostě nesíhal jsem to trénovat, prostě boural jsem, končil jsem v těch závodech, z toho prostě si dělají kluci v té komunitě prdel, jakoby do dneška, no, ale... Ale jo, nějaký výsledky jsem zajel, ale jsem jako beru se tam jako průměrný jako, jako, jako průměrný závodník, no, protože ale jsou kluci, který prostě třeba nechodí do práce, chodí do školy, mají na to fakt jako z času a najezdí u toho hodiny, tráví u toho časy, fakt se tomu věnují a prostě uh, jsou schopní tam pak jako zajíždět uh, neskutečně jako výsledky. Pak jsou samozřejmě kluci, který to jako baví hodně, ale nejsou schopní se tomu tolik věnovat, mají prostě rodiny, práci a tak dále. No. Takže na tom to potom jako trpí, když máš kluka, který. Prostě v neděli se jede závod a on od, pon od pondělí do neděle odjede prostě 700 koleček na té trati, jako no. což já jsem si jich dal prostě třeba 50 jako maximálně, hmm. takže tam ten rozdíl někde být musí. No. Ale teďka letos bych teda už jsem řekl, že uh, s tou Xboxovou sérií uh, jakože praštim, že se budu víc věnovat tomu pořadatelství a celkově tomu, aby to prostě fungovalo. Ale nakonec mě teda kluci ještě, teďka se vlastně otvírá nový šampionát na PC, který se jede ve hře a se to Korza a jsou to vlastně, necháme si na míru dělat mod, bude to F1, designově bude vypadat jako rok 2021, to šasí, ale bude tam motor V10, co byl ve Ferrari někdy v roce 2004 v tom monopostu, takže necháme si to modovat, upravovat přímo pro sebe, stojí to nějaký jako peníze a tohle, No a, a, tam mě do toho uvrtali, takže to bych asi jezdil jako letos. Tím, že se to bude jezdit ve čtvrtek, tak bych na to snad měl mít i nějaký čas nebo něco. Tak, takže jako závodit budu, no ale beru to tak, mě baví ta atmosféra. Prostě stát na tom startu, kdy tam je dalších 21 lidí s tebou, prostě, který chtějí jako závodit, nejsou to žádný boťáci nebo nějaká umělá inteligence, fakt to z toho dělá z toho hraní, jako to najednou to má úplně jiný jako rozměr, no. Takže jste u toho na tom Discordu všichni a během toho? No, uh, jsou, máme se psaný prostě nějaký pravidla, že před tím závodem musí všichni být na té jedné jako skupině, buď na tom Discordu, nebo na té pártyně, kde si prostě vždycky k tomu něco řekneme, když se tam připojou do té lobiny a takhle, ale potom vlastně většinou to bývá tak, že už seš jenom na Discordu s tím svým týmovým kolegou, jakoby. No a, a, a řešíte mezi sebou, co se na té trati někde děje, ne, nejede, kde jede do boxu, kdy nejede do boxu a takovéhle věci prostě. Je to fakt, kdo je fanoušek jako toho motorsportu, celkově i formu, jezdí tam i gt trojkový šampionát v Assetu kompetici Competizione na, na Xboxu, takže kdo je fanoušek, tak prostě ať neváhá a napíše a zkusí to, protože já osobně říkám, že se to vůbec nedá srovnat s tím offlineovým hraním nebo s tím závoděním, prostě je to úplně diamet... Prostě poměřuješ síly, stejně ten kluk sedí jako ty někde v tom obejváku za tím volantem a chce závodit prostě, no. A má to svoje kouzlo jako svým způsobem, hele, někdo to nechápe, řekne úplně, vy jste magoři, prostě jako, ale je dost lidí, který třeba, když jsem je do toho playseatu posadil, jako a zkusili si to zajet s tou formulí na tom volantu a tohle, tak jsou, z toho jako vykulený a ve výsledku pak ti každý řekne, že to je jako bomba. Prostě, no. Je to příjemně, já si u toho odpočinu, dejme tomu, prostě někdy se teda u toho i dost nervu, jako to je jasný, ale, ale je to příjemně strávený čas pro mě. No. Tak jako i u jiných her, ne? Ovladače občas lítali a tak. No tak to je, jako to je jasný. Já už pak jsem si dával uh, jako polštář třeba pod nohy, abych s tím přísknul do polštáře, abych je... Ale protože, to tě tak neuspokojí, ale, když to dáš do polštáře. No, jako hodíš si s tím. Hodíš si s tím a jako je to dobrý samozřejmě Byly doby, když jsem s tím třísknul vozeť a rozlídlo se to prostě na 20 kousků, ale to už ty taky jako nedělám, no, prostě, protože nechce se mi to furt kupovat. Jasný. No ale je to těžké to udržet. Kdyby mi to někdo dával a dostával bych to ty věci, tak jako ještě budíš možná. <laughs> No, je to, no hlavně to není prdel o tom, že když chceš být dobrý v těch online hrách, no tak musíš trénovat. My jsme hráli furt nějaký online, ale já jsem byl vždycky nejhorší v tom. Mě to bavilo jako hrát s, s kamošem a vždycky jsem byl, ve všem jsem byl nejhorší. Ale hele, tak to si můžeme plásnout, to mám jako podobný, protože... Třeba, třeba, střílečky. Já, já, když jsem hrál nějaký ty, ty FPS a prostě a tyhle Call of Duty a prostě Battlefieldy a tohle, vždycky jsem si zahrál tu kampaň offlineovou, ten příběh nějaký, to mě hrozně bavilo. Ale ty online jsem nikdy nehrál, jo, prostě. A, a, a když mě potom kluci vždycky to toho uvrtali, pojď si zahrát, a tohle teďka taky na Twitchi, vždycky na streamu, dáme CS, nebo dáme Warzone, nebo něco tak jídlo. A hele, já jsem v tom úplně jako katastrofický. Ale je to, ale je to prostě o tom, že tu hru jako nehraješ. No. Ono celkově je to jako věc jako každá jiná prostě. No. Jako, když luštíš křížovku jednou za rok, tak taky ti to jako jde na hovno. A když ji luštíš, to je jako nejmenovaný kapitán Sokolova Tomáš Rohan třeba luštil na, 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 záchodě dvě hodiny denně křížovky, jako třeba víš co. <laughs> takže, uh, takže prostě jaký to pak jde líp? A v těch hrách je to úplně to samý prostě. No. Když to jako vyloženě fakt, hele, já už neříkám, když jdu jezdit, třeba teďka ten i iRacing vyloženě, protože tamto auto se fakt se to chová jako reálně a fakt ten dojem z jízdy je jako brutální. A je to celkově ta hra, stojí to teda obrovský peníze, protože každou tu trať, každej, každý auto, který si chceš koupit, tak si musíš koupit, to není v té hře jako zadarmo prostě. Což jedno auto stojí asi 11 euro a trať stojí asi 15 euro. Teďka máš šampionát, kde je 12 závodů, což je 12 tratí, takže se to každý umí spočítat. Jako... A to je jeden šampionát, takže těch šampionátů je tam fakt miliona, je to americká platforma, jezdí se tam skáry, indikáry nějaký rally crossy, GTčkové závody, jezdí tam kluci 24 hodinovky, prostě takovýhle věci jako. Takže tam prostě už neříkám ani, že si jdu zahrát, ale že jdu trénovat prostě jako no. protože je to o tom, je to fakt o tom tréninku, celkově hraju hodně nhl -ko a jako týden si to nezahraju a zapnu to a přijdu si úplně, jsem šílený prostě no, mm. takže... Takže je to prostě o tom, jo? když to zapneš jednou za uherák, že si s někým jdeš také zahrát, tak je to těžký. No. No a co na to říká manželka na to tvoje hraní? Ona taky hraje? Hele. Protože mě, mě strašně přítelkyně peskuje, že to je pro malý dětská, že ať už vyrostu jako a ať to prodám všechny ty konzole a tak. Hmm. No hele, tohle je to, prostě musíš mezi tím umět nastavit nějaký balans, no. Nemůže to být na úkor, nemůže to být na úkor té partnerky, jako. nemůžeš tam prostě sedět 24-7 a, jako a, a já nevím v uvozovkách, nevím jestli tohle někdo udělá, ale sedět tam 24-7 a říci, jak si dělej něco jiného prostě a tohle. To jako samozřejmě nejde, ale byly časy, no bylo to, než jsem začal streamovat, tak samozřejmě jako je extrémně tolerantní, vždycky mě nechala jako nějak zahrát, ale netrávil jsem u toho jako extra tolik jako času. Vždycky to bylo prostě v tu neděli, kdy se jel ten závod nějaký nebo tohle a občas jako v týdnu. Ve chvíli, kdy jsem začal jako streamovat, oba dva, oba dva jsme zacejtili, že ten moje stream je asi nějaký jako potenciál tam jako by bude, tak to nějakým způsobem jako vzala prostě a řekla jako OK, hele já nakoupil jsem si za dost peněz prostě jako tu techniku celou a tohle, řekl jsem k tomu co se prostě chci věnovat, mě to jako baví a, a prostě chtěl bych nějakým způsobem, hele jako mám i myšlenku takovou, že když by to fakt jako fungovalo a šlo to, že pak budu mít klid na to, dejme tomu třeba nechat to hokej, když už budu cítit, že prostě už to není ono, nechat to hokej a plynule se prostě takhle přesunout uh, do toho streamování, kdyby mě to mohlo živit. Už teď z toho třeba kápne nějaká koruna, což prostě je samozřejmě taky dobrý, že už tam, že tam v úvozovkách nesedím prostě jenom jako jen tak, jakože to je ztráta času, ale zároveň mi to něco udělá, samozřejmě ty peníze z toho nejsou na žádný vyžití nebo něco takového, ale tu komunitu se snažím stavět fakt prostě dobrou, aby to jako fungovalo a i ten Twitch, ta platforma dobře funguje na ty, na ty suby a na tyhle, že prostě každý měsíc mi z toho nějaká koruna přijde, což jako zase za to něco koupím kvůli těm streamům, nebo můžu za to koupit prostě hru jako a takhle. Takže si to vydělá vlastně jako i samo na sebe nebo to, no a, a takže, takže v tomhle tom je to v pohodě, ale snažím se teďka o prázdninách nebo takhle v létě, když je hezky, tak prostě u toho nesedět, jako nebo tohle, no, taky, taky ta sledovanost tím trošku teďka jako nějakým způsobem jako upadla, samozřejmě v tom covidu to bylo jako extrémní, si myslím, že tam ten začátek, že tam, ta, uh, tam ten graf šel jako strmě nahoru mm. tou sledovaností, že jsem nazbíral prostě tisíc followerů úplně za mi přišlo 3-4 měsíce, jakoby, což jsem jako sám vůbec jako nečekal. Ale jak se to rozvolnilo a tohle lidi začali chodit do práce, do škol a takhle, tak jsem jako cítil, že to na tom trošku jako strádá, ale prostě mě to baví, takže to mě nějakým způsobem jako nevykolejilo, že bych si řekl, že prostě nikdo tam, vždycky prostě tam mám, standardně tam mám prostě počet lidí, na který jsem jako zvyklej, už to by bylo jako lepší, teď je to trošku slabší, ale prostě mám chuť vždycky to zapnout a jako věnovat se tomu a dělat to, no. Takže prostě doma to mám jako v pohodě s tímhle, no. Ale jak říkám, no, jsou, je, je, je potřeba najít balans, prostě je potřeba umět si s tou prostě manželkou nebo s tou partnerkou zajít do kina a pověnovat se jí to a jako pro mě to není povinnost, mě to prostě baví trávit jako s kokinou. prostě ten volný čas, no, ona má jasný, i svoje že... záliby prostě má má, jezdí na koních a tohle, takže teď v podstatě je doma méně než já, to taky občas už já prohodím, že, tak, že jsem tady furt sám a takhle. A tak to samozřejmě si to jako udělám srandu, jsem rád, že, protože ona vlastně na koních jezdila celý život, pak díky tomu, že jsme byli ve Varech, tak od toho měla jako pauzu čtyři roky. Jakože a nějaký parkour jezdila? Jezdila nebo... parkour, no má ty mistráky český a takhle, extrémně šikovná je. A no a a teďka se do toho zase vrací, takže. Uh, takže jsem za to rád, že konečně má jako znova nějaké jako tohle vyžití a pro co, jako, pro co jako fungovat, pro co jako dejchat. No. Takže, takže, v podstatě se jako, jako vyhovíme navzájem prostě a umíme to rozdělit ty svoje jako nějaký koníčky a zároveň i ten svůj čas umíme si spolu jako trávit dobře. No. No u těch streamů, když jsme byli u toho, kdo, jak ti ty hry jdou a tak, tam to ani není tak důležitý, ne? Jestli ti ta hra jde nebo ne. Ty lidi nechtějí koukat na to, že to umíš, ale chtějí koukat, jak to sereš a jak spáš někde. <laughs> jako přijde mi, že u mě to tolik důležitý není, protože u mě no. už všichni ví, že to neumím moc, jako ty hry, ale jako neumím třeba skry, když hrajem třeba NHL, jako, je to NHL, jako, hrajeme hrajem online s lukama, máme postavený tým a hrajem ty šesky, kdy vlastně každý ovládá svého hráče. A ten mod je neskutečně jako zábavný, ale je to extrémně sravý někdy jako teda. A na tom streamu někdy neumím skrejt, prostě potlačit uh, to, že jsem úplně vytočený z té hry, jak ta hra jako funguje prostě, že úplně je to, EA Sports prostě jsou lajdáci a neumí yes. udělat pořádnou hru prostě, musíme skritizovat to je skritizovat veřejně úplně, jako strašný prostě a furt si to koupím a furt to hraju prostě, to je na tom, to, to mě pak začne úplně nejvíc jako nervovat a někdy na tom streamu jsem, když se na to pak třeba podívám zpětně, nestáhá se mi to často, že bych na svůj stream koukal zpětně, ale sem a tam se na to podívám, abych zkontroloval prostě, jestli to běží, jestli to má nějakou jako kvalitu, co jako bych třeba mohl zlepšit, nebo prostě kde bych měl jako ubrat, nebo prostě jestli nejsem moc prostej, nebo málo prostej, nebo jestli dělám jako tam velký divadlo, malý divadlo, prostě jakýhle věci, no. Takže někdy ta nálada na tom streamu prostě je, je pochmurnější, když mi to moc nejde. Někdy samozřejmě mám jako dobrou náladu, dobrý vibe prostě a, a řešíme tam fakt jako nějaký, třeba děláme nějaký pokeci jenom třeba, že řešíme prostě nějaký věci, co se dějí někde na internetu nebo já nevím, nebo se mě probíráme mě jako kariéru hokejovou a různý prostě jakýhle věci. Takže prostě není to si myslím úplně o tom, no. Je to o té osobnosti asi, kdo to streamuje, jako prostě. Ono ve výsledku je hodně streamerů, který streamují bez kamery a koukají na to ty lidi, který prostě vyloženě jim jde o ten herní výkon. Nějak asi no. Třeba když vemu toho Agraela, což je prostě český nejsledovanější streamer, tak ten jako furt dělá jakože ne, ale prostě za mě ty hry hraje jako na extrémní úrovni prostě no. A je to má odehraných jako stovky her prostě dohraných a jde to jako znát, že on se tomu věnuje a že prostě je na té české scéně jako top, už i z toho hráckého hlediska dost lidí prostě slyším, že mi řekne, že to je prostě jaký arrogantní blb, že se na něj nedá dívat a takhle, ale hele, zároveň dělá to dobře, má jako na každém streamu má prostě 7-10 tisíc lidí jako, a to je běžný stream, který zapne každý večer prostě, no. což jako kdyby na každý zápasem přišlo 7 tisíc lidí, asi by byli všichni jako nadšený. No. Takže jsou lidi, kteří fakt asi na to koukají i kvůli tomu hernímu zážitku a, a jsou lidi, kteří na to koukají hlavně asi kvůli tomu streamerovi jak no, a jim v podstatě, i když jako musím říct, že není úplně jedno, co hraju. Poznám to, že prostě já jsem tu, tu komunitu stavil hlavně na tom energy a na těch formulích třeba. Prostě jakmile jsem s klukama si šel zahrát Warzone, byl jsem fakt tam jako nějaký přívěs, prostě tahali mě jako kouly u nohy jenom. Tak prostě ty lidi vidím, jak odcházejí, prostě, že je to nebaví, no třeba. Ale protože i mě to jako tak jsem způsobem, jako nedělá vlastně radost, když mi to jako nejde. Pak jako když to manageru se ti podaří prostě dávat góly a takhle, tak, tak, tam je prostě cirkus. No, jako, a ty lidi si myslím, že to celkem baví. A samozřejmě nejvíc ty lidi baví to. Čím větší sračku tam začneš řešit na tom streamu, tak tím víc to ty lidi baví. Teďka tady byla nějaká kauza nějakého toho streamera, žumpa ze sudet, prostě vůbec jsem ho neznal do té doby. Za mě úplný blb, jako a mlátil tam svůj holku na videu, no a je to hrozná, je to hrozná prostě teďka jako kauza, no a já měl najednou na tom streamu 200% nárůst třeba. Jakože jenom jsem řešil tohleto a díval jsem se na to video, kde jí tříská a takhle, no. Takže čímž teda bych ti chtěl říct, že jsi dobrý idiot, kámo. Ale, ale, jinak je to, je, to, je to prostě o tom, co hraješ, na co ty lidi jsou zvyklí, no. Někdo tu komunitu postaví na střílečkách a začne hrát fifu, jak mu tam ty lidi nepřijdou třeba, no. Ale jako já jsem rád, že u mě je to spíš asi o mně než o těch hrách, no. No a máš nějaký oblíbený streamer, na který koukáš? No tak jako my tím, že v, v doma ne, nemáme jako už v podstatě jako televizi, že prostě nekoukáme na jako televizi jako, jako takovou, jako ten hardware máme samozřejmě, ale nemáme prostě jako programy, tak koukáme většinou na YouTube nebo na Twitch a Teďka Fety třeba nestýmuje, ale na, na fety, na, fety, ho jsem koukal docela, protože mi přijde jako sympatiák, že to je prostě dobrý kluk. Když by tam dělal furt takový ty věci, kdy si na hlavu leje prostě kečup s tatarkou a tak to by mě asi extra jako nebavilo. V tomhle věku teda my asi už jako, ale tím, že teďka on jako dost se změnil a už prostě tyhle věci nedělá. A myslím, že to je třeba frajer, s kterým bych si dokázal dobře pokecat jako a takhle, takže ten mě docela bavil. Na Agraela jako občas jako kouknu když hraje něco, co mě jako zajímá, když hraje hru, která mě jako nějak tak nezajímá, tak, uh, tak jako na, to, na to, moc nekoukám. No jinak Kokina, jaký tam má nějaký streamery, na který koukáme jako společně. No jako není to úplně, že bych u Twitche, trávím tam čas jako tvůrce spíš, než jako, jako divák. No. A snažím se když tak podpořit někoho, kdo prostě začíná kdo začíná třeba streamovat, tak když končím stream, tak mu tam ty lidi třeba pošlou nebo něco takového. Není jich, jako nejsou to stovky lidí, ale i tak prostě je to dobrý nějak. No, no co říkáš celkově na tu esportovou scénu a komunitu celosvětově, protože spousta lidí to jako neuznává, že fréři prostě hrajou hry na počítači. Ale když se podíváš, jak jsou zorganizovány některé ty turnaje, než na turnaj v CSK, který se dělá na obřím stadioně a, a je tam třeba živě 60 tisíc lidí a spousta dalších milionů to sleduje z toho obrovský komentovaný přenos a je to strašná show. A spousta lidí to pořád jako ne, neuznává. Prostě, že to, že to okamžitě odsoudí, jenom protože že, to jsou borci, kteří pařejí na, na počítači a jako nic pořádného nedokázali. Hele, jako za mě, jako tohle se děje hodně v Čechách, si myslím. Já si myslím, že třeba v zahraničí to jako až takhle striktní názor, že to je hovadina, prostě hraješ hru a, jako a vyděláváš za to úplně obrovský love, to je jako za mě názor prostě Čecha, který je vychovaný jako komunismem, není prostě moderní, nesleduje prostě trendy, nedokáže se té době nějak jako přizpůsobit, prostě mi přijde, no. To je prostě tohle fakt si myslím, že je v Čechách a že to je celkově problém českých lidí. Jako, hele, za mě mě prostě nebaví, když to řeknu, mě nebaví házená. ale když ji prostě někdo umí na top úrovni, tak se na to klidně rád jako podívám prostě. No. A to je ono. Když někdo prostě hraje hru na top úrovni, tak se na to akrát podívám. A je ve výsledku jedno, jestli ta hra mě baví, nebaví. Ale, nebo aspoň, když se na to nepodíváš, tak aspoň je potřeba umět uznat, ty ve, že jako to umí a že to je dobrý a že, a že ten daný člověk je dobrý prostě a jako to, že někdo řekne, nazývá se jako celkově ten e-sport jako sportem jako takovým, hele ono když jsem se bavil uh, s tím Martinem Štefankem, což je kluk, který jezdil vlastně uh, Formule 1, ta organizace jako taková pořádá oficiální šampionát v e-sportu v F1 a ty kluci, vlastně, který se tam kvalifikují, jsou oficiálníma zaměstnancema těch stájí reálných prostě. Jo. A pomáhají jim třeba pak tam dostanou nějakou funkci, že jim pomáhají vyvíjet nějaký ten, nějaký ten uh, simulátor prostě pro ty originální nebo pro ty reální jezdce a takovéhle věci. A oni si za to jako vydělávají prostě tam peníze a jsou nové zaměstnanci, prostě se zaměstnaný zaměstnanec McLarenu, dejme tomu jako. A s tím, s tím Štefankem právě, s tím Martinem jsem, jsem měl možnost si jako zavolat a nějak se on tam byl jako český jezdec prostě, jako první v historii se tam vlastně dostal a tak jsem se jako díky němu dostal trošku do toho zákulisí, abych viděl, jak to jako funguje, hele, ty kluci prostě u toho sedí jako 9 až 11 hodin denně jako a jako hraješ hru, hraj hru 11 hodin denně jako prostě. To je jako stejně náročný, jako být 11 hodin denně v práci prostě. A kdo si myslí, že ne, tak prostě si to myslete, ale já se s tím názorem jako nestotožním. Každá ta věc, kterou děláš, tak je prostě stejně náročná, podle mě. Jako, jako až... když si představím člověka, který je v kanclu, stejně sedí u počítače a dělá něco na počítači těch 8 nebo 10 hodin v té pracovní době, tak je to přece to samé. No jasně, no jako ve výsledku jo, samozřejmě budou furt lidi, kteří budou říkat, že ne, ale, ale jako prostě doba se někam posouvá a tak to prostě teďka je, no, jako to, že 14 letý kluk vyhraje 5 milionů dolarů prostě ve Fortniteu, jako proč, proč to někdo odsuzuje, nebo proč má někdo potřebu o tomhle říct, ty to je blbost, jak mu za to můžou dát ty peníze, no, je jasný, protože v herním průmyslu se točí desetkrát tolik peněz, co v hollywoodském filmovém průmyslu třeba, no. tak je jasný, že prostě nevydělá pět stovek, ale vydělá 5 milionů dolarů, prostě, no. Což jako, furt mi nejde do hlavy, že samozřejmě starší generace třeba to chápu, tak jim nějakým způsobem tenhle svět vůbec nic neříká, jako, ale blbý je, nebo blbý, jsou jako lidi v mém věku nebo mladší než já, kteří řeknou, že co to je jako za sportovce, že hraje prostě Fortnite. A na druhou stranu, dřív to možná ten trend jako nebyl, ale teď už i ty hráči jako takový na sobě makají, jak v posilovnách a snaží se být v nějaký kondici, protože i k tomu jako se dá říct, nějakou tu kondici prostě potřebuješ a hlavně nechceš být prostě zhrbený, tvoje jako pokažený tím, že jenom sedíš u monitoru prostě, tak jako říkám, je, je to o nějakým balancu, no, prostě je potřeba, nebo jsou ty lidi se tomu jako, to je stejný jak já, když tady hraju hokej a prostě tady jsem jako na tréninku, tak pak musím pro svoje tělo udělat i něco jiného, abych z toho neměl úplně deprese, že tady musím být každý den a každý den dělat to samý jako a tohle. A to už i ty hráči začínají chápat, že nejde jenom sedět u toho a hrát to, ale že musí dělat i pro to svoje něco, pro to svoje tělo něco, pro tu svoji hlavu, jako že musí něco dělat taky, no. Protože jako hodně těch her já nehrajou vůbec tyhle vovka, lolka a tyhle to mě úplně míjí, tyhle hry ale přičem se teda v tom se jako na té herní scéně točí asi jako nejvíc peněz, podle mě, ale takže to, tyhle hry já jako třeba vůbec nehrou, ale tam jdete jako extrémně o psychiku a o tu hlavu prostě jako celkově, no. Nebo dejme tomu to cs prostě, to je jako triviální, jako by úplně jednoduchá jako střílečka, ale prostě musíš jako nějaký ten postřeh a tyhle věci musíš jako trénovat a musíš to tam mít, no, jako, a, jako já za mě to tam nemám jako vůbec u stříleček prostě, no, a musel bych u toho trávit jako hodně, hodně času, no, abych, abych jako vůbec byl schopný obstojně uh, si tu hru nějak jako zahrát, co se týče nějakých jako výsledků, prostě, no. Tak je to tam i o té spolupráci, hlavně i v tom týmu, když hrajou tu dotu nebo tu nebo to lolko, tak tam musí být sehraný jako prase, to taky musí natrénovat. Je to tak, přesně tak, ale je to, říkám, je to prostě, za mě je to, ač to není, to je jak, ale víš, to jsou lidi, kteří řeknou, že Formule 1 není sport, prostě, jako, hmm. jako lidi vnímají sport, když u toho neběhá, že to není sport, jako. No, že tom, sedí a jezdí v autě. Přesně tak, přesně tak, přitom. Jako ať takovýhle člověk, kde v oběde jedno kolečko v té formuli, prostě víc co, to je jako extrémně jako těžká a náročná jako záležitost. Takže to je, je to prostě vždycky o lidech, každý samozřejmě na to může mít nějaký svůj názor, ale je potřeba, než ten názor řeknu, se nad tím trošku zamyslet a třeba si o té věci jako i něco zjistit možná, no, než prostě to jako odsoudím. No jako v Česku moc ta scéna ještě e-sportová není vyvinutá tam, kde by mohla být, je v tom hodně velký potenciál, asi ne? Jako já si myslím, že jako každým rokem teda to roste jako brutálně, ale rozhodně oproti tomu zahraničí, co se týče jako uh, asi Japonců, Číny, jako Ameriky, tak to tady zaostává jako brutálně, no. Já si myslím, že přijde ta doba, kdy jako velký korporace do toho začnou hrnout jako peníze a takhle, no, protože jako celosvětově těch peněz tam je jako strašně moc. Prostě je dobrý, že je dobrý tady u nás teda, že máme lidi, jako je třeba Dan Vávra, že máme kluky, co udělali Beat Saber, že prostě český hry, Dan Vávra vlastně dělal Mafii, teď udělal, nebo teď, už to jsou taky 3-4 roky, Kingdom Come, což je teda neskutečně jako dobrá hra z českého prostředí a takže je dobrý, že máme ten základ v tom, že v tom jako světě mi přijde, že se o nás jako ví, co se týče tohohle hlediska, že tady vznikly jako dobré hry, Beat Saber v podstatě je jako neskutečný, co ty frajeři dokázali jako udělat. Jako no. Já sám osobně jsem to nikdy nehrál, ale teda ty prode a to, co museli na tom oni jako vydělat, je neskutečný, prostě se mi co kýle vůbec povedlo. A je dobrý, že to vzniklo v Čechách, takže o tom gamingu v Čechách jako z tohohle hlediska se jako ví, ale zároveň si myslím, že by to tady mohlo být na, jako na úplně jiný jako úrovni. Furt je vlastně jako nový a nový ty e-sportový jako týmy, teďka poslední, nebo jeden z posledních, co vím, tak vlastně je, je, Ekovi, který se snaží jako ovládnout, nebo se snaží prostě jít na ten vrchol té české jako gamingové scény. Znám se s těma klukama vlastně, co, co to založili. Měli jsme od nich nabídku do toho být taky nějak, nebo měl jsem nabídku do toho být nějak jako zainteresovaný nebo to, ale Vlastně jsou kluci vodních, který u nás jako jezdí, který u nás hrajou nějaký to nhl -ko v tom, pod tím jako ttr -kem. Takže jako jsou tady týmy, který to mají fakt zorganizovaný a snaží se to dělat dobře no. A jako díky bohu za to a doufejme, že jich bude prostě víc do budoucna no. A že ten gaming tady si vybuduje trošku jako jinou tvář, než jako tak nějak furt má jako v očích těch lidí jako no. Za mě jako chápu, že rodiče doma nadávají, že jeho desetiletý dítě jenom sedí u Playstationa nebo u Xboxu nebo u počítače. Ale tak je to přece o těch rodičích nějak, ne? Jako, tak, tak prostě ten rodič to musí vyřešit tak, aby to dítě tam nesedělo prostě. A za mě jako zakazovat to zase těm dětem, hele, je v tom jako klidně nějaká budoucnost, to je jak kdyby mě zakázal, zakazovali rodiče hrát hokej, jako. taky jsme v tom viděli nějakou budoucnost zase a tohle a díky bohu ty rodiče teďka normálně mají regulérně možnost třeba to svoje dítě v tom i jako podporovat a ono může v 15 letech zabezpečit jako tři generace dopředu možná i to dítě tím gamingem jako no. Což ty lidi neradi vidějí, ale prostě zase je to o nějaký tý rovnováze umět to dítě i o toho jako otrhnout a vysvětlit mu, že nejde jenom sedět u toho prostě a jenom dělat tohle, ale že jsou i jiné věci, které se dají prostě dělat. No ale tak prostě jsou to taky furt jako děti a je to s nimi občas složitý. No. Ale každopádně uh, doufám, že ta česká herní scéna se bude jako furt nějak také vyvíjet. Jako no. No, že jsme zaběhli teďka úplně někam mimo hokej, a tak mě to baví takovýhle pokec zase úplně o okay, okay. jiným. Tak uh, co jiného ještě kromě všech těchhle věcí, které jsme teď probrali, uh, co stíháš ještě v tom volném čase dělat? Viděl jsem, že, uh, že jezdíš na motorce. Je to tak, snažím se, no, takhle, s postupem, dřív jsem těch zájmů tolik jako neměl, a teď prostě nějakým způsobem až jsem překvapený, co, co všechno mě jako může bavit, na motorce jezdím v podstatě od nějakých svých jako 13 let, ale teď, shodou okolností, vlastně včera, jsem prodal motorku svoji, kterou jsem si kupoval v roce 2009, je to citová záležitost, prostě to pro mě byla. Už jsem tu motorku prodával dvakrát, třikrát a nechtěl jsem ji prodat, protože je to takový výjimečný kousek celkem, většina lidí to už chce jako nějakou sběratelskou věc jenom nebo něco, ale já nejsem prostě sběratel motorek, si motorku na který prostě budu jezdit, ne se na ní jenom koukat v garáži a prostě říct že za 20 let stojí o 200 tisíc víc než stála jako teď, to prostě pro mě není jako prioritní takže se mi tu motorku povedlo prodat, chtěl bych teďka si koupit něco, na čem konečně mě bude bavit i trošku jezdit, protože tohle byla klasická ta zmrzlina, ta zalehávačka, což je teda extrémně nepohodlný jako na ježdění, hmm. je to extrémně rychlý a tyhle věci, takže s toho už jsem tak nějak taky by se dá říct jako vyrost, chtěl bych nějakýho, nějakýho čopříka si koupit něco na nějakou pohodu, abych třeba klidně do ústí mohl jezdit na tréninky, prostě hmm. aby mě to bavilo hezky, takže chtěl bych si to trošku nějak jakoby, potunit, upravit, aby si neřekli, že už jsem nějaký 60-letý prostě dědeček, ale aby ta motorka měla trošku nějaký design a jakoby přizpůsobil jsem si tak, jak mě by se to jako líbilo. Takže jezdím, na, jezdím určitě na motorce, do toho jsme si vlastně s kokinou uh, koupili taký elektrický motokola. No na to jsem se chtěl zeptat, co to je zač, protože to mě strašně jakože zaj, uh, zajímalo, když jsem viděl, jste z toho dělali i nějaký ty. Uh, Já dělám na YouTube kanále si z toho i jako videa, no. no. Takže, hele, je to, je to, jmenuje se to Suron a vyrábí to teda Čína, ale je to jako vysokorozpočtový jako projekt a ta věc je fakt jako, co se týče té tý výroby, jak je to fakt kvalitně jako udělaný. A musím každému teda ří, eh, to doporučit, kdo má možnost se na tom svést nebo to pořídit. Je to v podstatě eh, svým způsobem to jako vypadá něco jako mezi kolem a motorkou vlastně, ono to váží nějakých 47 kg asi, takže je to hodně jako lehoučký, ale má to, je tam elektromotor, no má, má, to nějakých 10 koní asi, maximálku to má kolem 85 a 80 asi, na jedno to nabití to s tebou ujede, nebo se mnou mám prostě 88 kg, tak to dojede nějakých 65 km, dejme tomu, což taky jako není málo, a jako na nějaký, takhle vý, výlety jako v tom páru nebo s klukama nebo jak zablbnou někde v lese a tohle. Je to fakt jako boží. Neděláš bordel, nikoho tím neotravuješ, je to prostě tichoučký, je to dobře ovladatelný a někdo a prostě řekne, nevrčí to tohle, jako hele, taky máme rád věci, které řvou vrče a smrdějí benzínem, ale tohle o tomhle jako není. Fakt prostě, je to s jezdíme, bereme to sebou i na dovolenou, prostě. A máme projetý v podstatě celý Krušní hory na tom, kdy jsme bydleli ve Varech. A je to fakt jako extrémně jako zábavný. Uh, jak říkám, kdo by chtěl vidět, tak na, na svém kanále YouTubeovém ovém uh, Lil.CZ mám uh, pár jako videí z toho, snažím se dělat vždycky nějaký jako content, když někam jedem. A tohle dokonce se mi povedlo z toho live i streamovat na Twitch, což byla teda pecká, jako musím říct. Ale, ale ne, fak, fakt jako je to dobrý a hlavně pro někoho, kdo teda třeba je zvyklý jezdit na nějaký krosce nebo nějaké po lese a jako sereho to, že tam dělá jako bordel a tohle, tak tak tohle jako je, je super věc no, na to. Takže projede s tím nějaký jako těžší terén v pohodě. Úplně, úplně. Fakt jako hele jsou kluci, kteří na tom skáčou prostě desetimetrový skoky jako mm. a takhle. Je to fakt, ale když tomu přijdeš, hodně lidí v tom vidí zákonitě jako motorku, je jasný, má to plyn a motor, tak prostě OK, ale jako když bys vedle toho postavil klasickou nějakou krosovou motorku, tak ta motorka je dvakrát tak těžší, dvakrát tak větší jako mm. celkově. Tohle fakt má jako rozměry prostě jako kola, se dá říct. No. Takže jo, je to fakt jako zábavný a nebo kdo by chtěl to uh, o tom vědět nějak víc, tak ať mi klidně napíše prostě, nebo akorát rád mu k tomu něco řeknu, protože je to fakt dobrá věc, jako no. OK, no a když jsi měl tu dovolenou letu, jsem věděl, že jste byli někde s obytňákem, tak je to tvůj styl dovolený takhle, než se vyvalit někde o inkluziv hotelu u moře, tak jezdit pěkně takhle na čundr v Hele, úplně, jako já jako musím říct, že jsme letos byli i ještě vlastně před, před, hned po sezóně jsme byli v Egyptě, to byla klasická prostě válecí dovolená v resortu, uh, což jako já úplně tyhle dovolený, jakože nemusím, ale jednou za čas prostě mi to jako nevadí a hlavně bylo to po té sezóně, která prostě byla náročná nějakým způsobem, tak prostě je to dobrý jako relax, jinak mám rád jako aktivní dovolený, snažíme se, když to jde, prostě většinou ty jsme byli vlastně, jako snad možná troje Vánoce po sobě jsme byli uh, vlastně na ližích v Alpách, kde jsme trávili štědrý den vlastně jenom je sami jako, uh, jako na hotelu, oni tam udělali nějaký program k tomu a takhle a je to dobrý zpestření prostě taky, samozřejmě jsou nějaký zvyky, ale prostě já zvyky, zvyky nechávám zvykama, ať se dodržuje kdo chce, ale mně se líbí jako taky vyzkoušet trošku něco jiného prostě než jenom bejt celá rodina uh, doma u rybí polívky prostě a u kapra. Samozřejmě je to, jasně je to daný, je to dobrý, ale říkám, to jsem zažil za svůj život xkrát, kdežto to naše někde lyžovat, prostě hezký počasí a tohle, má to svoje kouzlo prostě, takže mám rád i jako takovýhle dovolený, co se týče, jako mám, mám rád uh, hory a tohle, ale teď jsme byli právě s kokinou, můj ta, taťka má obytňák, takže uh, naštěstí nemá problém s tím nám ho pučit vždycky takhle jednou prostě do roka, když chceme někam odjet a Původně jsme chtěli jít do Rakouska, právě jsme se sebou brali i ty Surony, brali jsme sebou i Pejsky oba dva, máme dvě Čivavy, takže ty tam byly s náma, ale v Rakousku to na ten týden bylo teda uh, jakož špatný počasí, takže jsme nakonec jeli Itálie, Slovinsko a skončili jsme pak až v Forvatsku, jako ještě chvíli u moře jsme byli a je to teda peckový, fakt to je peckový, ale je to celkem jako náročný, no. když takhle přejíždíš, tak všechno furt jakoby vybaluješ, zbaluješ, ta jízda tím autem tam prostě jezdíš do 120, do 130 jako max, takže není to nějak extra jako svižný ta jízda, ale zase můžeš si v podstatě kdekoliv jako zastavit, prostě počilovat, udělat si jídlo, prostě tyhle věci. Takže, takže, to je dobrý, ale na druhou stranu, jako ve dvou lidech se to fakt jako dá, bejt tam třeba ve čtyřech lidech, tak a to jako má ten klasický obytňák prostě, který, kde by mi mohlo spát třeba šest lidí, jako, ale ale prostě říkám, v těch dvou lidech se to dá, ale je to taky maximálně pro mě, teda maximálně týden, jako, protože pak prostě ti ten prostor nějakým způsobem začne jako nějak chybět, nebo hele, z tý dovolený jsem jel a nebyl, nebyla to dovolená, který by jsem se jako odpočinul, mi přišlo nějak, bylo to prostě dost takový jako aktivní a hodně jako řízení a tohle, no. Takže, ale jo, je to, je to jako dobrý, byli jsme, musím říct, teda v tom Slovinsku u řeky Soča, o čem jsem pomalu ani nevěděl, že to existuje a teda to bylo něco neskutečně nádherného. A takže to bych doporučoval lidem, kteří třeba nevědí kam jet nebo je co tady po Evropě, tak, tak určitě řeka Sočan neskutečný prostředí jako nádherný. Jezdí tam hodně, pak jsem se tam bavil s nějakýma Čechama, s vodákama a ty vlastně říkají, že se o ní říká, že to je nejhezčí řeka v Evropě jako vůbec. Teď no. jsem to chtěl říct, že tam jsou hodně peře a takhle, že tam jezdí voda v oravce, Ale ta voda ne? je normálně jako, tam je někde hloubka třeba u nějakého toho splavu prostě třeba 4 metry a ty vidíš na dno, no jako je to je křišťál, to jsem nechápal prostě, jako také čistou vodu, ale to je ta horská voda klasická prostě, no takhle, uh, jako fakt, fakt hezký, no, musím říct, takže, takže jo, udělali jsme si jako dobrou dovolenou, bylo to sice týden v úzovkách jenom, ale, ale dobrý to bylo, jako bavilo mě to celkem, no. No mě takovýhle typ dovolený baví, já si to dokážu představit, že bych jel. v furt fu, fu, fu tak přemýšlíme, jestli máme je co pořídit, tak nevím, jestli je lepší e, auto nebo přívěz, že jo, fu, furt tak jako přemýšlím. Jako já, já taky nevím, já jsem se na to ptal právě i táty, podle čeho vybíral, ten chtěl jako auto obytný, ale ten přívěz zase jako s tím autem je trošku problém, když třeba nemáš s sebou nějakého skútra nebo něco, na čem můžeš jako povodět, nakoupit nebo něco. Právě. Tak s tím autem je to takový napitel, když buď musíš přemýšlet nakoupit cestou, prostě a, a jako nějak to plánovat, když to s tím přívěsem zase to odhákneš a máš auto a můžeš se pohybovat. Jako, no. jako má to něco do sebe, ale jako určitě doporučuju a klidně doporučuju, než, než, prostě bys to chtěl třeba kupovat, tak jsou prostě půjčovny a půjčit si to a vyzkoušet to, no, jako je to, někomu to může se někomu ne, ale ještě dva roky zpátky třeba dejme tomu, jsem se tomu tak jako bránil, přišlo mi to, samozřejmě i když to auto není moje, tak nechci, aby, když mi to, když mi to táta počí, aby jsme s tím něco udělali, nebo aby se s tím něco stalo, je to vždycky takový prostě napitel, ale takže se na to snažím dávat co největšího prostě bacha, abych mu to vždycky dovez, tak jak mi to počil, ale uh, ty dva roky zpátky jsem, protože ještě, Tenkrát když vlastně závodila na koních, tak jsme se to taky pučovali vždycky na závody, na víkend a takhle. No a nemohl jsem si na to furt nějak zvyknout, furt mi to nějak jako by vadilo prostě jako málo místa a tak no, ale, ale teď jsme si to udělali fakt jako pohorový a bylo to dobrý no. no. jinak, když se tady zmiňoval, jak by se spotunil tu svoji motorku, aby e, nějak vypadala, tak samozřejmě ty máš úplně takový svůj svérázný styl a zjev. Mě to tak už vždycky jako, když to vezmu třeba i ve škole už a tak, že jsi byl takový extravagantní. Hele, jako mě, přijde mi, že měl, no. Já přijde mi, že mě v tom dost ovlivnila jako mu, muzika, což se asi děje jako hodně lidem prostě, že muzika, když někdo hudbu jako poslouchá, že ji fakt má rád, což já jako jsem ten typ, tak je to nějakým způsobem i může jako formovat. Hele prostě věděl jsem, to by vám uh, moje, moje mamka potvrdila, že jako já jsem věděl, že chci být úplně skérovaný od hlavy až k patě ve svých podle mě, já nevím, 12 letech prostě, jako. Jsem o tom byl přesvědčený, začal jsem poslouchat Limbiskit, tam byl ten frontman Fred Darst, yes. který mimochodem teda v určitém věku, pak mi to i lidi říkali, že jsme si jako extrémně nějakým způsobem jako podobní On, nějak se to sešlo prostě, že on měl prostě jaký jako delší fousy jako ví a byl plešatý a tohle. A, no a pak jsem začal hodně poslouchat teda americký jako rap, game, uh, 50 jako taky, tak nějak takový ten gangsta rap, jakože, no a to bylo úplně, to jako celou střední, prostě jako kalhoty s rozkrokem až u kotníku, prostě e, rovnou k šiltovku, samozřejmě trička až po kolena a tohle, takže to byla jako a fáze, no a pak už prostě jsem věděl, že prostě nějakým způsobem mám rád jako věci, který ale prostě pro mě vždycky nejhorší bylo, když jsem si koupil bundu a ráno v MHD jsem viděl další tři lidi v ní, prostě. A já jsem tu bundu okamžitě zahodil a nenosil jsem ji. Prostě nevím, někdo to vůbec nevnímá. Je to možná pro někoho to může být třeba jako povrchní do jisté míry, já nevím, ale já vždycky jsem chtěl mít věci, které jako nikdo nemá, které nikdo jako nenosí a podle toho jsem se nějak jako uspůsoboval. Absolutně, absolutně mi bylo jedno, že mi někdo řekne, jak vypadáš nebo co to máš na sobě. Jako v tu chvíli, v mých očích mi to řekl člověk, který byl od hlavy až k patě oblečený prostě třeba z New Yorku a vypadal stejně jako dalších 20 lidí, který jsem za ten den potkal, takže to pro mě nemělo žádnou jako váhu. Ve výsledku i tenkrát tyhle ty, ty věci, jako ty značky, jako byly Karl Kani a Sean John a Rockaver a takovýhle věci, tak jako v Čechách se to moc nedalo pořídit, tím, že my vlastně z toho Sokolova a.k.a. Habartová, uh, Habartova, zdravím všechny Habartováky, uh, tak, tak vlastně tam osaj to bylo blízko do Německa a teďka dělal jako v Německu, takže jsme jezdili ty věci kupovat tam a jako nestálo to jako málo peněz prostě. Nikdy jsem netíhnul jako ke značkám, jako byly Hillfigure a Replay. a to se těmhle, těmhle klukům jsem se smál já prostě, jak si může koupit tričko Hillfigure prostě za 2000, jakože mě to vůbec hlava nebrala no ale to, jest, to je, to jasný, tak to byl nějaký věk, ať si každý, i teď, jako, ať si každý nosí, co chce a tohle, ale jako baví mě to mít prostě, no, jako věci, které, na nikom moc nejdou jako vidět a, a prostě vždycky mi to bude tak jedno, jestli to někomu líbí nebo nelíbí. No, no když jsi změnil ty kérky, co všechno máš na sobě načmáraný a jak na to hlavně vždycky přijdeš, kde, kde bereš tu inspiraci na to? No teď, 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 je pravda, že, že jsem nebyl na kérce už jako poslední kérky jsem si nechal dělat, to už podle mě jsou fakt třeba tři roky zpátky, to mám tady vlastně na, ze zhora na dlaních e, dva hady, jako dvě hlavy a e, Hele, no jinak mám jako vlastně krk ze předu, ze zádu, něco mám na hrudníku, e, na, na žebrech, v obě ruce, e, něco mám na nohách, takže jako něco na sobě mám, samozřejmě není toho ještě úplně tolik. Vlastně i tady ze zádu, vlastně jako na, na hlavě, nebo tady, Já nevím, na jaký straně. No, to tady. Jo, tady, tam mám napsan, nápis DOC, což je moje v podstatě jako taký logo, který používám i na těch sociálních sítích. A, takže jako těch kérek na můj vkusích mám pořád jako málo nějak, ale s tím hokem prostě je to taký složitý s těma kérkama a prostě s má je to složitý u každého musíš čekat, ty se ti nechce čekat prostě a takovéhle tyhle věci. No. Takže teď mám o to jako takovou pauzu, ale každopádně hodlám to zase nějak uh, jako rozběhnout určitě časem. No. A nechci zacházet teda úplně do extrému, co se týče jako kérky někde na obličeji, nebo takhle chvíle jsem, chvíli jsem na tím taky jako uvažoval, že by se mi to líbilo. Nakonec jsem u toho upustil, ale třeba co by se mi líbilo, tím, jak nemám vlasy třeba, tak by se mi líbila pokérovaná hlava jako ze zhora nějak, nebo něco hmm. jako jídlo. Což prostě nad tím jako uvažuju, uh, motiv z žádný jako vybraný třeba zatím jako by nemám nebo tohle, ale jinak ty motivy, hele, ze začátku jsem se v tom snažil hledat hroznou jako hloubku, nějak, aby prostě to vždycky, když se mě někdo potom zeptá, protože bylo období v mém věku, kdy mi záleželo na tom, mi přijde, asi to tak každý měl někdy v té pubertě, že kdo si, že mi asi nějak záleželo na tom, co si o mě kdo jako myslí, je moje cakýlo. Teď prostě ve výsledku mi to asi je tak nějak jedno, ale samozřejmě žiju tak, aby nik, nik, nikdo o mě nesmýšlel jako v nějakých negativních jako by, věcech prostě, nebo takhle. Snažím se žít tak, abych prostě na lidi působil jako pozitivně nějak a prostě vnímali mě jako pozitivně spíš, než nějak negativně. Takže... Já myslím, že se ti to daří jenom tak jako. No ok, díkuju. <laughs> díkuju. A... No ale takže, takže ty... Uh, takže ty motivy jsem dřív jako nějak hodně hrotil, třeba celý levý rukáv mám, to je vlastně příběh nebo cesta svatého uh, svatýho Petra, jak je to sepsaný jako podle Bible nějak, aniž bych se neřekl, že jsem nějak extra, jako dřív jsem to nějak vnímal, i tu Bibli jsem nějak jako čet, pročítal a tak, ale ten starý zákon teda je jako tak nějak mi přišel jako voničem, nový zákon trošku lepší, ale celkově je to divný čtení, jakový, a to nejsem, to moc nečtu, jako, to je jedna z mála knížek, kterou jsem nějak tak jako se snažil přelouskat nebo do ní jako koukat. Tak to je docela těžký, těžký poříšek. Jako, no. ale tak prostě já jsem to nebral, hele, fakt to bylo, já jsem to nečest stránku po stránce, Nic. ale prostě jak mě napadlo, měl jsem chvíli času, jak jsem v tom jako listoval a prostě koukal jsem, četl jsem, co tak nějak prostě o čem to tak nějak, já bych nějak to se snažil jako pochopit. Ta víra jako taková, že bych jako, že mám na sobě náboženský motiv, je to spíš díky tomu, Spojení s tím Petrem jako takovým, než že bych vyloženě byl nějak jako věřící nebo něco. Hele, mám nějaký vždycky jsem líbí. O... mi to došlo až teď, vlastně jako Petr. No, jako Petr no. no, no. <laughs> <laughs> <Se říká. laughs> takže, takže tohle mám na sobě nějaký lepky, takovou fousatou lepku, která teda by měla vy, uh, vyzo, vyobrazovat nějaký ten můj jako styl nebo něco. Na noze mám samopal prostě, který mi přišel prostě jako uh, dobrý. Uh, dobrý motiv, protože už pak se mi to překlenulo v to, jsem nehledal nehledal jsem v tom nějakou jako extra hloubku, ale už jsem dával věci, které se mi jako vyloženě jako líbí a které třeba na to dané místo mi budou připadat, že tam budou jako vypadat nějak dobře a takhle no. takže, takže na krku mám třeba Jigsaw, což je skládačka z, tý, z toho hororu So, ten horor je to v podstatě horor s vřízkotem třeba na který, který, jsem viděl jsem jako každý díly prostě a ta postava, jak on tam vždycky byl na té tříkolce co mi přišla hrozně jak jako až jako nestrašilná, ale jako vtipná a prostě dokonce s Tatérem uh, zdravím Kennyho jsme taky měli nápad to, že já mám vlastně na krku jako ten jeho obličej a že by mi přes celý záda dodělal i tu, i tu tříkolku, jak na ní jako sedí, ale to už jsem říkal, ale tohle prostě už zadělat jako celý záda tříkolkou prostě mi už přišlo jako hodně jako divný. Takže záda jako čistý teda výsledku celý, tam prostě jaký plánu, něco jako no. Šetříš ale... si to ještě. Jo? No ještě to jako toho místa má v podstatě jako fakt jako ranec v obě nohy v podstatě. Na, na, nohu jednu mám vymyšlený nějaký motivy, které by byly spojený nějak s tím gamingem právě nebo něco jako ale říkám, je to všechno prostě o tom čase nějak no. A s tím hokem, kortý jak to nesvědčí moc, tady to pocení a tyhle věci. Hm tak prostě je to celkem složitý. Pak ty tatéři, když, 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 když už jako jdeš, tak už ti abys chodil jako pravidelně, aby to mohli dodělat, protože třeba tady mám na hrudníku mám uh, obličej uh, Batmana a ten doteďka už ho mám prostě třeba čtyři roky a doteď není jako dodělaný ještě, no, Což je taky mě jako celkem seré, ale prostě s tím časem to je fakt napitel. Ale takže Batman třeba to je zase postava, která mě provázela od od útlýho věku, mám doma uh, figurky, sbíral jsem Batmany prostě na ten film, na starého Batmana uh, s Michaelem Keatonem, s Jackem Nicholsem a takhle, s tučňákem, hmm. nejskvělejší prostě a na tom jsem jakoby, až nejsem zarytej fanoušek, jako DC Comics nebo Marvelovky, jako úplně extra, tak na Batmanovi jsem prostě jako věrost a provázel mě nějakou část jako života, takže Batmana prostě jsem třeba chtěl, vlastně na krku mám úsměv jako toho novodobího Jokera, ten motiv mi přišel dobrý a prostě hele, jako stane se mi to dvakrát do týdne, že přijdu, přijdu někam na pumpu prostě a vidím už, jak ty lidi divně koukají a najednou vždycky každý, co to máte na tom krku, jako no a tohle, takže ta, tahle kerka třeba za mě si myslím, že se celkem jako povedla, i když teda taky samozřejmě vím lidi, jak obracejí prostě oči, oči v sloup, jako když to vidí, nebo vůbec to jako někdo nepobírá nějak nebo něco, ale hele, každý máme svoje tělo a můžeme si s ním dělat, co, co chcem, takže prostě. Uh, takže také to vnímám a už, už to nějak moc tady mám nápis někde, koky sluší třeba, co mi dělala kámoška doma na gauči prostě jakoby jakhle večer. Mám rád, líbilo se mi vždycky, když ty kerky nejsou tak extra jako uhlazený nějak, když tam je nádech jako v uvozovkách nějaký, jaký ulice nebo něčeho takového mm. prostě. Takže jsem kluk z malého městečka na západě, kde to bylo hodně ostrý samozřejmě. Yes. <laughs> takže já mi to taky vypadalo trošku. Ne? takže, no takže, takže tak, takhle no, s těma prostě. Mám dokonce nad kotníkem, jsme si nechávali dělat, když jsme byli s kokinou na Bali, tak jsme si tam nechali od místního tatéra dělat právě nějaký jejich, jejich takový motiv. Vlastně je to ten agung, ta sopka, na kterou se kouká uh, nějakou tu bránu na nějakým tom kopci jako naproti nebo něco, tak takovýhle moty jsme si tam nechali udělat a tohle, no, takže takže jsme si řekli, že i když někde takhle budem, takže si necháme i v cizině třeba něco udělat na nějakou jako vzpomínku nebo tak, no. a, vyš, a, vyšlo všechno tak, jak chtěl, nebo někdo ne, něco zprasil? Ne, ne. ne, hele, tak jako teď ty kerky v podstatě už to vidím, že jako, hele, já ještě musím říct, teda já mám od malička problémy s kůží a ten hokej mi k tomu moc jako nepřidává, hmm. ale taky postupem času mě to naučilo se o tu kůži jako starat, jak prostě potřebu, abych ty, ty vyrážky a ty extré, ty exémy jako zmírnil úplně jak nejvíc to jde. Musím furt používat nějaký kortikoidový masti, jako jsem tam a takhle, ale, ale teď prostě, když se na sebe podívám, tak celkem je to prostě v pohodě ta kůže. Takže, takže i na tom ty kérky si myslím trošku trpí, protože ty kérky vypadají dobře, fakt jako v dobrý kůži. Třeba, třeba kokina, manželka tam má ta má jako extrémně jako úplně heb, hebkou kůži prostě a u ní ty kérky na té ruce třeba vypadá jako mi přijde nebo do budoucna budou vypadat furt líp jako než u mě třeba, hmm. ale jinak hele já nejsem toho názoru, že ty motivy bych nechával nějak předělávat, překrývat. Prostě v tu dobu, kdy jsem to tak cítil, jsem si ten motiv nechal udělat, líbilo se mi to, chtěl jsem to a prostě to ke mně nějak jako patří. No. Někdo si nechá udělat jako kérku, za dva roky zjistí, že se mu to vlastně asi nelíbí, tak si to nechá začernit nebo přečmárat. Tohle prostě já dělat nechci a zároveň se těším na to, až mi bude třeba 60 a kouknu se na tu kérku, jak to bude vypadat. Prostě. To bude totální náře, si myslím. Jako. Až tady ten úsměv budu mít ne na krku, ale u, u bradavek někde a tak dále. Takže, to bude si myslím právě, že dobrý, no, každý furt, že co budeš, až budeš starý, ale to už taky dost opadlo, si myslím, že už to taky moc neřeší, uh, už se to taky tolik moc neřeší, ty kérky, už to taky, máma vždycky hlavně něco malýho, no, pak jsem přišel prostě s něčím, co nebylo úplně malý, dejme tomu, no, ale vždycky to nějak jako překousla, teda myslím, že vlastně toho skládačku na tom krku vzadu jsem si nechával dělat, když jsem byl tady v Ústí, a to vím, že mi tenkrát upřímně řekla, jestli jí to jako nelíbí, prostě vůbec, no, ale tak jsem řekl, OK, tak jako naštěstí to nemusíš nosit, já nosím to já, takže to je v pohodě. No, takže, takže takhle to nějak jako mám s těma kérkama, no. No a k té tvoji vizáži samozřejmě patří ten beard výstavní. Jak to, že ti je na, na na hlavě nerostou vlasy, ale máš takovýhle fous. No hele, máma mi říká, že to je s tím, že jsem nosil ty čepice jak pomatený. Prostě já, jak jsem měl tu image, že musíš mít na hlavě tu new airu, prostě fura tak já jsem s tím seděl. V podstatě já jsem přišel domů a byl jsem schopný se slíknout do pyžama a nechat si čepici na hlavě prostě a... a nechali tě to ve škole nosit? V lavici to nosil? No jako celkem jsme si to prosadili, no. no. Právě že na střední třeba, na základce jako mi přišlo, ale na základce, No bylo to asi i na té střední, jak, jaký učitel, učitelka, no, prostě. Někdo fakt to jako neřešil, nějaký ty, ale většinou na té střední byli nějaký učitelé fakt jako pohodáři, že prostě směl na hlavě, jako, a to jsem, to mám vystudovaný pedagogický liceum, teda musím říct. Uh, uh, což teda by... Že bys mohl být pan učitel? No, jako, hele, mohl bych teďka být, mohl bych asi ve školce být, ale na prvním stupni možná, ale musel bych jako studovat, aspoň bakaláře, asi nebo tak jídlo. No, takže, ale bylo to se zaměřením na tělesnou výchovu, takže my jsme v podstatě od druháku měli stejné osnovy jako sportovní gimpl, akorát jsme tam měli navíc nějakou psychologii a pedagogiku. Takže z toho jsem jako prostě odmaturoval tohle, takže abyste si nevysleli, že jsem chodil, nechci vůbec nikoho po, pohoršit, ale jsem chodil na nějaký učňák, kde samozřejmě ty žáci jsou těm učitelům úplně jako uprdele moje co to vůbec. Jako. Takže i na, I na Gimplu ve Varech jsme si byli schopní s klukama prosadit to, že někde mojeme tu čepici mít v té nebo to. No. Ale takže máma říká, že to je díky té čepici třeba. Já říkám, že to je dědičný, protože můj děda neměl v sedma vlasy, prostě můj jeden bratranec neměl ve 30 vlasy. Uh, táta můj teda vlastně má, má jako teda kouty, on nosí jako ten anglický trávník, tak je to ježí, takže je to ježka. Zdravíme Lubana. A, takže ten vlastně sice má teda, ale já si myslím, že to je prostě jsou geny, jako, ale hele, já jsem začal to pocitovat. To si nedělám jako prdel normálně třeba v 17, v 18 letech, že se mi začíná jako dělat kouty prostě a tohle no. A pak přišla doba, kdy jako jsem si řekl jako co ty vej, prostě nebudu nijak tady, pak jsou ty kluci, kteří to češou dopředu, aby to nebylo, jakoby, aby ty kouty nějak skryly nebo něco a to vůbec, prostě jsem si vohol hlavu a teďka jakoby, hele, tu hlavu jsem si poprvé jako voholil, uh, prostě úplně a najednou v tu chvíli jsem zjistil, že vlastně, kdybych jako ty vlasy nějakým způsobem měl, tak bych asi stejně si je jako nenechával růst, jako. Neříkám, že bych chodil třeba úplně jako voholený do plešky, ale jako maximálně půl centimetru, že bych to nosil, protože najednou jsem zjistil, jak je to vlastně jako pohodlný, tyhle, jakoby. Ale potom teda jsem si nechal nějakým způsobem růst ty fousy, proto taky už teď nenosím prostě půl metrový, protože to byla jako sravá záležitost. A ono vydrží to čtyři roky v kuse, to jako fakt nevoholit. A mít to prostě, když řeknu fakt jako po půl hrudníku, nebo jako po, po bradavky, ty jako ve výsledku, tak jako ono pak ráno, když se probudíš, tak to taky není úplně žádná sláva, prostě, no. A, a už mě to potom začalo tak jako svým způsobem jako vadit. Na, na jednu stranu, hele, byl jsem regulárně první, kdo si tady dovolil nosit na ledě prostě fous, který měl 30 a, a víc možná centimetrů. OK, když budeme brát prostě výtiska třeba každý mi řekne výtisk, ale říkám, hele, výtisk nosil dlouhou dobu jenom bratku, ten prostě nenosil plnovou jako co já vím, tak nenosil plnovou No a pak začali, pak si pamatuju vlastně, byl v hlavě bilčík nebo kdo, a pak už mi přijde, přišlo, že ty kluci, začal to být nějaký trend a přestali se toho jakoby bát nebo něco, no a v tu chvíli kdy jako mi přišlo, to je tuctový, tak jsem si řekl, tak teď to jako nechci mít a prostě už nějak se upravím jako normálně a i když ty fousy jako nějak nosím furt, neholím se úplně do hladka, nedělá mi to vůbec jako dobře pocitově, jakoby. Myslím si, že vypadám hnusně, když se oholím, když to řeknu takhle prostě. to to každý. Ale <laughs> každý ne, ty prostě. Jako myslím si, že jsou kluci, kteří mají prostě dobrý tvary v obličeji a sluší jim, když jsou jako úplně oholený, jako do hladka, třeba dejme tomu. Ale prostě já skrývám podbradek trošku tím a tak, takže... <laughs> takže jako ty fousy prostě nějak asi ke mně jako už patří, ale, ale říkám, jako, aby měli půl metru, to už mě nebaví. Prostě. No a tak na nějakých zimákách jsi vyslech trochu o tom, že už na tebe měli vymyšlený Ale no, snad všude, prostě jsem si to vyslech. No je jako... nějaký highlighty? Hele, highlighty, no vím, že, vím, že když jsem byl v Prostějově, teda když jsem byl v Přerově, tak prostějovský fanoušci vylepovali po zimáku Vím, že to bylo i ze zádu na střídačce nalepený, prostě byla taková tlustá ženská s fousama, bylo tam napsané, vole, přindišovo stará, prostě nebo něco takového. <laughs> uh, já nevím, někde, někde na mě řbali, prostě jsem, uh, že jsem nějaký křovák, prostě a v opice, já nevím, takovýhle prostě věci, no ale tak to se jako zasměješ, prostě víš, to není, něco by mě jako urazilo. Ale bylo to pak všude, tak je to jasný, tak čeho by se na mě měli první chytit, prostě, no, když, to, když to jako nějak viděli. Prostě, no. Ale pak musím říct, že už jsem začal mít strach. Jednou se mi stalo, to bylo, když jsem přišel z Přerova na Slávy a to bylo období, kdy jsem ty fousy měl fakt jako nejdelší, tak no, se mi stalo, že v nějakém souboji jsem se o něco jako zahák. Ty jsem měl strach, že mi to utrhne půlku ksichtu normálně. fak jako. To úplně jsem vytáhl chuchvalec na střídačce chuchvalec fousu jako vytržených prostě. A někdo tě za to nevzal někdy? Ne, ne, ne. Nikdy to nenapadlo. Přitom jsem si říkal, že mě by to napadlo jako prvního za to chytit. No. Ono když to má 3 cm, jak to nechytíš, ale pak když to mělo prostě 30 čísel, jak to jako chytíš celkem no, v pohodě prostě, no. Tak si nedovolil nikdo, jo? Asi já nevím, asi ne. No, asi, asi se mě báli, nebo já nevím. <laughs> no ale na, na Elite Prospect máš fotku bez fousu. No, protože je to dělá nějaký lajda, který to není schopný nějak aktualizovat? Tam je asi, úplně nebo, hyper starodávná nějaká fotka, a nebo je, já teď nevím. To je z varu si... možná fotka. Buď tam je z varu, anebo tam je možná z Francie nějaká. A nebo z Francie, je tam jaký může být. No, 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 no já myslím, že no, tam je z Francie. No, to no. jsem nosil klasicky, jenom prostě jaký. Hele, já jsem vlastně v podstatě, když, když jsem když ty fousy začaly nějak růst, tak jsem jako v podstatě nějak nosil. Ne, nikdy ne dlouhý, ale nikdy vždycky s jsem se holil prostě, aby to bylo na strniště, nikdy jsem to neholil jako do hladka, protože nikdy jsem se v tom jako necítil. Jakoby, no. A měl jsem taky problém s tím, že to bylo možná taky důvod toho, že jednou se mi stalo to, to už teď tady můžu s klidem říct, dlouhou dobu se mi o tom špatně mluvilo, ale když mi bylo třeba 13, tak jsem nosil dlouhý vlasy, jako úplně po ramena. Hm. A a tenkrát jsme byli s klukama, s Rohanama, s Tomášem a s Matesem, jsme byli se podívat na, jeho seg, na jejich ségru na nějakým tenisovém turnaji. Ona byla hodně jako, jako talentovaná v českém tenise. A tam no, mě bylo fakt třeba 13 a přišli jsme do nějakého jako bufíku si objednat nějaký párek v rohlíku. A ta prodavačka řekla, a slečna si dá co? No a já v tu chvíli jako prostě úplně zádrhel totální a, a to taky byl ten důvod, možná jsem si přišel, že mám nějaký zženštělý ksicht pak a jak mi ty fousy začaly růst, tak jsem si je nechal už prostě. Ale hlavně se to taky stávalo, já jsem chodil na, na brigádu, na kasu dlouho do, do okay. a tak. A nosil jsem taky dlouhý háro, protože je zase jakože metalista, že? A no, tak jasně. musel jsem si nechat na růst deku, no, no, a, no a taky furt, tak jako tam klasicky, se zvykli, že jsou prodavačky, no a báby slepí prostě a taky říkali, že to, no. že táta tá má volno v té frontě, pojď tam <laughs> prostě. <laughs> tak, tak, ale, jako ale to tě poníží, to tě fakt poníží. No, trošku, týděli, jako, trošku. No. Takže fakt prostě, jo, ale tak, ale prostě ty, mně se to líbilo prostě, já jsem, protože třeba můj táta nikdy plnovou snedosil a, a jeho brácha nosil vždycky úplně bírt prostě. A, a od malička jako mi přijde, se mi to nějak jako líbilo. No. Pak mi baopak, naopak začali prostě říkat lidi, co znali z tradu, že úplně vypadám stejně jak z prostě s fousama a takhle. No. no. když jsem zmínil ten Elite Prospect, tu fotku tam tvojí francouzskou, možná bychom to mohli zakončit do hokejově, taky jaký bylo tady to tvoje roční angažma ve Francii, kde k tomu došlo? A, a jak jsi to užil? Viděl jsem, že. Z, jak se jmenovalo to? To bylo skoro v, v Paříži, ne? To šlo v paříž, kurbevo, a uh... Uh, jakoby část. No. Tak to je skvělé místo na igrech. Skvělý, okay. skvělý. No, tak se ne? to veme. Hele, jako. Upeklo se to celkově tak, že já jsem vlastně věděl, že budu končit ve Varech, uh, že už jako nedostanu smlouvu. Byl jsem varský hráč a, a klasika jsem řešil, teda co? To vůbec jako vyjadřovat se k tomu, že mi z Varu vůbec nikdo nezavolal, že budu končit a v podstatě dva dny předtím, než měl začínat letní příprava, tak já jsem nevěděl, co se jako děje, nebo bude dít, nebo vůbec co můžu, nemůžu a tak. Na to, že jsem tam byl od devátý třídy a udělali jsme tam prv, historicky první titul pro Karlovarský hokej v juniorce, rok předtím jsme udělali bronz prostě a měl jsem tam, zanechal jsem tam jako nějakou stopu, jak bych čekal, že prostě se zachovají trošku líp od té doby je to tak, že těm lidem nemůžu prostě přijít na jméno, nesu si to nějak v sobě. A jsou tam furt stejní lidi? No, po většinu jo, jako no, po většinu právě, že jo. A nějakým způsobem si to jakoby nesu v sobě, protože jako hele, prostě ve, ve 23 nebo já nevím, kolik mi bylo, 24 prostě nějakým způsobem seš svým způsobem furt tak trošku jako naivní a, a, čekáš asi nějaký jako lepší chování, nebo já nevím, prostě no, ale ale prostě a pak tam byly i nějaký jako z jejich strany takový zvláštní jako divný jakoby názory a tohle s čím jsem vůbec se, jako nemohl jako stotožnit a v podstatě hele rád na ty roky vzpomínám jako v těch varech ale tohle ve mě zanechalo takovou jako negativní stopu jako no co v podstatě jako teďka mi to přijde tak, že nemám rád, když mě s tím klubem někdo spojuje ve výsledku nějak no ale to je to je můj názor, někdo z nich to třeba uslyší a jako zasměje se tomu, ale já mm. jsem to tak vnímal v tu dobu, jako mm. prostě, no, že, že mě to jako tak nějak divně jako zasáhlo. No ale pak vlastně bylo to, že jsem to začal řešit, co bude. No a, a řekli mi teda, já tam měl o mě nějak zájem jako Chomutov. Já jsem tu, tu sezónu vlastně, když jsem tam končil, tak já jsem jí dohrával v Berouně, v první lize. No a tam potom byl nějaký zájem jakoby od Chomutova, myslím si. Něco akvídlo, jsme tam jako řešili a, no a oni mi řekli, že buď půjdeš hrát druhou ligu do Sokolova, že se tam chce vybojovat prostě první liga, což já prostě v tu dobu jsem to tak jako necítil a nebylo zvykem, že by z extraligovýho klubu chodil hrát prostě, já jsem hrál stabilně jako první ligu a přišlo mi to v tu chvíli, že bych se nějak jako hokejově zbrzdil prostě. Takže jsem řekl, že to prostě nechci, no a pak mi řekl, no, tak můžeš být tam nebo v Mostě. No a v Mostě se hrálo prostě vopadáka každý rok, tam ta úroveň byla prostě hrozná a a to jsem řekl, že jako taky nechci, jestli si může něco schánět. On mi řekl, že mě nikam nepustí, jedině za tabulkové hodnoty, klasika takováhle, co se řeší, prostě tady ten zájeb, jakoby. To by bylo dobrý, kdyby někdo zapracoval na, už na tom, aby se to nějak změnilo tohle, protože to trvá furt a tohle už je 10 let zpátky, prostě víš co, nebo... No, takže jsem začal schánět cizinu. Byla tam možnost nějakého Německa nebo něco, to se potom jako nepovedlo a potom v podstatě se dá říct, jakože na, na poslední chvíli se mi ozval já se teďka nespomenu na jméno, dělal agenta, je to prostě Slovák a ozval se mi, že prostě dělá takhle kluky prostě do Francie, jako do Německa, do ciziny a takhle, tak jsme něco řešili, no a objevilo se tam právě tady to kurbe voa, což nic jsem o tom nevěděl, o tom francouzském hokeji prostě jako vůbec nic, nějak jsem to ani neskoumal, byl jsem v ta, v ta, na takový té křižovatce, kdy jsem byl úplně znechucený prostě z toho hokeje, jakoby, kdy mi přišlo, že jsem to měl celkem dobře rozjetý, ale nakonec vlastně neměl, jako, když to, tím potom, co se tam jakoby, dělo a že nechtěli tě nikam pustit a říkali ti, kde musíš hrát, ale my tě nechceme, ale budeš hrát tam a takovýhle tyhle věci. Takže jsem jako nevěděl, no ale potom teda se naskytlo tohle, pak mi o tom prostě o něco řekl, věděl jsem, že to je přímo v Paříži, že to je jakoby uh, vedle toho La Defense, což je to Uh, což jsou ty mrakodrapy, takový to, to, obchodní, ta obchodní oblast prostě hezká, tak to bylo přímo vedle toho a byla to jako oblast, kde, kde nebyly žádný geta nic a žili tam prostě lidi, kteří tam jako byli na nějaký úrovni a tohle. No tak prostě jsem to nakonec nějak podepsal a tohle, hele jako zkušenost, když jsem tam přijel, tak to bylo teda hrozný, protože Oni prostě to neuměli, jako no. Já jsem vyrůstal v profesionálním klubu, prostě od svých 14 let, v extralogovém klubu, kde jsem věděl, jak to funguje a byl jsem na něco zvyklý a prostě ono potom, když přijdeš ve 24 někam, vole, kde ti nevyperou ani prádlo, jako řeknu, jestli to máš nosit domů a tohle, jak jsem prostě říkal úplně, jak to je možný, jako ve chvíli, kdy jsi jel na zápas, prostě jako 700 km autobusem, tak si stavil třikrát na oběd třeba a na, na motorestu nějakým u dálnice a zastavil si na oběd a oni ti řekli, viděli, jak tam přišlo 25 lidí, tak ti řekli, že ti neuvařej. Tak snad se do autobusu ale si jiná, měl se obědvat prostě v půl jedný a obědval si ve tři prostě. No a nad tím jsem jako extrémně jako kroutil hlavou a prostě mě to fakt jako sralo. Ale oni to prostě nevěděli, no. Tam prostě za tebou pak přijde ten kluk francouzský a říká ti, vole, prostě proč jako tě to furt tady něco vadí a tohle a... A jako ani mu nemáš co říct, protože on to prostě neví, jak to funguje jako tady nebo někde jinde. No. Takže byly jako věci, které mi tam jako vadily. Zároveň jako ta hokejová úroveň asi nebyla až tak zlá prostě, ale nebyl to zase žádný jako extra jako hokej. Bylo to o tom, že v té době tam mohlo, nebo tam muselo být sedm francouzů v tom týmu a zbytek mohli být jako cizinci. A většinou v těch týmech to tak jako bylo, no, že prostě čtvrtá, maximálně třetí lajna byly jako nějaký francouzové a první, druhá lajna byly většinou cizinci, což byli prostě američani, kanaděni, finové, švédové, slováci, češi, prostě takhle, jako to bylo nějak jako vždycky namíchaný, poskládaný, takže říkám, no, vždycky Takový ten mini zápas s těma dle tak to byl celkem dobrý hokej, protože to byly většinou kluci, který prostě ten hokej do, do nějakou úroveň v těch svých zemích jako hráli prostě. A takže to jako nebylo celkem špatný. Když jsme hráli třeba v Lyonu nebo někde v Bordeaux nebo jako, tak chodilo prostě 4 tisíce, 5 000 lidí, jak je mi třeba zrovna v tom kurbevu a právě, jak si říkal, že v Paříži je jako geniální místo, tak ono úplně právě tím, že to bylo v Paříži a ten hokej v tu dobu tam byl totálně jako neznámý. Tak my jsme měli jako malý zima, kam prostě chodilo 800 jako lidí, dejme tomu, ale jako ta atmosféra nebyla jako úplně špatná, bylo to rodinný, ale ale ty lidi prostě v té Paříži letěli prostě rugby a fotbal, jakoby. A nic jiného nikoho moc jako nezajímalo, prostě, no. Takže když jsi někam přišel potom do nějakého baru a řekl, že hraješ hokej, tak oni vlastně nevěděli vůbec, jako co to ve výsledku je, nebo kde, jako to hraješ a, a tohle. Takže, ale zase na druhou stranu potkal jsem tam spoustu jako dobrých kluků, s některými z nich prostě jsme v kontaktu jako doteď. Paradoxně prostě Juho Ilovita, Finn, který měl dobře rozjetou kariéru ve Finsku, projel všechny mládežnický repre prostě a takhle. Pak nějakým způsobem jeho brácha údajně byl trošku jakový jako, jako Magora, on se toho nějak chytil a ta kariéra trošku šla jako do kopru, ale pak tam přišel a to teda byl, ale on se objevil mezi dveřma, já jsem se ho lek, protože to byl klasický kamenný ksicht finský prostě hmm. a černý oči a blondětý vlasy a úplně, ty říkám jako co ty se zač. A paradoxně se z nás stali fakt jako dobrý kámoši a do dneška jsme v kontaktu, jako když řeknu, tak prostě třeba měsíc zpátky mi něco napsal nebo takhle, takže fakt jako, a to je rok 2000, a nevím, 12 nebo něco jako Což je fakt, a potkal jsem tam spoustu dobrých jako kluků, takže z tohohle hlediska to pak bylo dobrý, chodili jsme, každou středu bylo volno, takže každou středu jsme chodili v Paříži prostě do baru a tohle, takže to bylo jako super, samozřejmě bylo by lepší tam hrát za 10 tisíc euro, prostě ne, za 15, jako, protože ta Paříž jako je drahá a tohle, mm, ale, ale, také na to teď s času na to vzpomínám dobře, ale jinak v tu chvíli, co jsem tam byl, ale na Vánoce jsem nejel ani domů, takže jsem tam byl 8 měsíců v kuse, což byla jako zásadní chyba, protože fakt jako pak, jak všichni přijeli, Přijeli domů, že na, naši tam vlastně po Vánocích pak přijeli a byli jsme taky domluvení, že na, na Vánoce nepojedu a že oni pak přijedou. No ale většina těch kluků, hele, třeba tam byli Slovenci se mnou a ten Jure Verlič vlastně schodu okolností chytal i někde ve Vsetíně, on uměl česky, prostě jenom to a ten, ten dokonce jel třeba na den jenom odletěl na den, na Vánoce a další den prostě letěl zpátky, no a říkám, ale to vůbec mi za to nestojí prostě a tohle, ale on přijel dobitej. Na tu normálně. rybí polívku se snad netěšil. No, ne, netěšil, ty. A, a oni, my jsme tam udělali, já nevím, ty, co jsme tam udělali dokonce, možná smažák z jako na tu štědrovečerní večeři, nebo něco. Ale ale on, uh, no a tenhle právě, ten Jure právě přijel vlastně po jednom dni, ale viděl si, jak je nabité jako energií, že prostě byl doma a tohle. No a já jsem tohle jako neudělal, hele, a potom novém roce už se to překlenulo to, že už to bylo jaký trápení, jakoby, a už jsem se těšil domů prostě a, a no a věděl jsem, že pokud jako hokejově nechci úplně, hele, tam je to o tom, podle mě, Teďka je to asi jiný. Od té doby, se tam bylo to mistrovství světa, tak ten hokej podle mě tam trošku šel nějak nahoru a zprofesionalizovala se ta soutěž a tak, ale takže v té době to bylo jako takový neslaný, nemastný a když bych prostě... Byly dvě varianty. Buď tam zůstanu 10 let, dejme tomu, ušetřím si tam nějaký peníze, nebo prostě tam budu mít nové jako rodinu a budu tam fungovat, a nebo musím hned zmizet pryč tam v podstatě. Jako. Bej tam dva, tři roky, tak jako tam nebude štít bejt a tady po tobě by v podstatě neštěkl ani pes, nebo já nevím, už možná no. Tak jako, tak jsem řekl, prostě za včasu musím mít zpátky. Šel jsem, šel jsem do Sokolova, kde prostě oni v podstatě hráli, dostali se daleko ten rok, kdy já byl ve Francii, tak jsem s a byl furt v kontaktu a dostali se jako daleko, nakonec nepostoupili, no a další rok jsme potom hráli vlastně baráž s Přerovem a s táborem, kde jsme jako vypadli, nepostoupili a já jsem šel tu sezónu jako do Přerova potom, no. Takže, takže to byla ta Francie, byla jako, jako všelijaká, ale teď s osobem času na to celkem rád vzpomínám, jako s těma klukama a tohle to bylo. Měli jsme prostě partu, kde jsme byli já, nebo dva, dva Češi, pak tam byl s náma Kanaďan, Američan, ten Finn a v podstatě jeden Francouz a také jsme tam pekli jako společně a bylo to docela srovné, jako, no, bylo to dobrý. No když jsi pak hrál v Sokolově po tom návratu a potom nějaký ty sezóny uh, dál, i když to byla druhá liga, fungovali se tam na nějaké jako profi bázi, protože snažili jste se tam o postup, který nakonec pak přišel, protože jinak samozřejmě některé kluby ve druhé fungují tak, že, že, kluci chodí do práce normálně. V tom Sokolově tenkrát, jako tou úrovní toho profesionalismu, to rozhodně nebylo takový, jaký je to teď, nebo jak to bylo nastavený s příchodem Karla Mlenka, když přišel tu postupovou sezónu teďka, jak se postupoval do ligy, ale ale jako já si myslím, že my tam se držíme nějaký rekord. My jsme vyhráli podle mě nějakých 25 zápasů v řadě asi tam. Měli jsme jako neskutečně nabušený jako manšaft, byli tam kluci z Varů, byl tam Flíček prostě, který dával 3-4 góly za zápas prostě a takhle, takže my jsme v podstatě tu tou sezónou jakoby propluli, my jsme jeli na ty zápasy a jako v v autobuse prostě totální jako prdel, vůbec jsme nevnímali, že bychom mohli někde prohrát, jako ani no. Až potom, až potom vlastně v tom, tam se nehrála ta moravská, to bylo rozdělený nějak, já nevím, jak to je asi teď, to furt každý jaký mění, to je jaký mm. hrozný. A, ale tam se nehrála ta morava, no a pak jsme, když jsme jeli do toho Přerova, hrálo se pak ta Baráš, nebo vlastně nějaký to superfinále, nebo jak se tomu říkalo tenkrát, tak, Uh, tak to už byly jako zápasy, které měly úroveň a které byly fakt jako těžký prostě, ale jinak v té skupině, co jsme byli my, tak říkám, to bylo, tam bylo hodně kluků z varu a ten manšaft byl úplně jako přestřelený na tu druhou ligu prostě, no. takže, takže, to fungovalo celkem dobře, ale co se týče toho zázemí a toho managementu, tak to na takovýhle úrovni, jako je to teď určitě nebylo, no. A tak myslím my i peněz má třeba, jestli ten má z toho v pohodě vyžili, nebo jestli někdo musel chodit na nějaký brigošky. Ale byli tam kluci, takový ty druholigový těch pár kluků, což byl Venca dobře mysl, což je teď uh, prezident, uh, prezident klubu, zdravím tě vašíku. <laughs> tak, tak třeba, tak ten chodil celý život do práce k tomu hokeji, obdivuhodný týpek, jako mají rodinný řeznictví a prostě jako hrát, ty ve do třiceti hokej a k tomu stávat od 16 let ty ve 4 ráno do práce, jako to už chce prostě to fakt mít rád, jako nějak, no. A pak tam byl třeba rajče a pár kluků tam bylo, takhle, co jako za, za to v podstatě asi nějak, nějak, moc peněz jako neměli, ale nám se snažili udělat tenkrát prostě podmínky, hele, já nevím, jestli jsme tam hráli za 20 tisíc prostě, což tenkrát na tu druhou ligu asi bylo dobrý, jako no. Takže, a i já jsem si tam vyzkoušel k tomu teda chodit do práce. A protože přesně byl jsem byl taký období, potom v tom Sokolově už tá ne, když jsem si vyzkoušel tu práci ale ty sezóny předtím, ten konec po té Francii před tou Francí, bylo jako ví, jestli by nebylo lepší se na to jako vykašlat hm. nebo prostě uh, zkusit jako dělat něco jiného, co by mě bavilo a tak no ale pak jsem si vyzkoušel vlastně táta v Sokolově na náměstí vlastnil kavárnu dlouho a takže tam to bylo jaký domácí prostředí, ale potom vlastně už nebyl, jako už to neprovozoval táta. E, provozovala to asi vlastně jedna holka tam a, a dělal jsem tam e, v podstatě půl sezóny jako u ní e, v té kavárně, no jako, má jako za barem a hele můj táta dělá gastronomii celý život a jako klovou dolů předtím, tím, mm -hmm. protože nechápu, jak to může jako dlouho vydržet. Mě pr pro mě jako tě, jo, ženský s kočárkama, když tam přišli třeba tři, čtyři ženský s kočárkama, modlil jsem se, ať tam přijde nějaký chlap nebo něco. To bylo jako fakt, prostě já jsem člověk, který úplně nevyhledává extra jako kontakt s lidma, ač to zní jako divně, prostě protože dělám ptákoviny před kamerou jako na Twitchi, ale prostě je to furt jiný, než prostě chodit jako mezi lidi, do davů lidí, jako na prostě jako mám rád třeba koncerty a tohle, ale zároveň nemám rád to, že tam je tolik lidí a prostě celkově tu společnost kolem sebe tolika lidí, jakoby. A, a v té kavárně prostě děláš jako s lidma a to byl pro mě největší průser. A tam prostě jsem si řekl, že i kdybych ten hokej měl hrát prostě dalších 10 let za 20 tisíc a nemusím k tomu chodit do práce, jakoby, a budu nějak žít, tak to radši budu dělat takhle prostě, no, protože... <laughs> Jako to jsem si vyzkoušel tohle dělat a jsem za to rád za tu zkušenost, ale nikdy bych to sama nedělal prostě. To říkám jako pracovat koupil. přímo s tím zákazníkem to je za no. To je trest. prostě no, to je fakt složitý. Jako z očí do očí a prostě ještě to bylo tak jako špatně vymyšlený, že samozřejmě byl to Sokolov, kavárna, takže majitel chtěl vydělat co nejvíc peněz, hlavně zaplatit, byl byla v podnájmu, takže zaplatit nájem a tohle, takže většinu těch šichec tam byl jako sám. Ona tam neměla prostě myčku jako na sklo třeba, dejme tomu, takže tam se ti po obědě na kávu se ti tam nahrnuli prostě lidi a fakt jako výdeláků nebo v tom nápojáku miliarda ptákovin prostě, který já jsem po půl roce toho, co jsem tam dělal, jsem zjistil, že tam máme nějaký pomerančový kakao, prostě přišel někdo a dal si pomerančový kakao, víš, a úplně říkám, a co, co, jako to je, nebo kde to mám vzít, prostě. Ale to jsem se snažil, když něco dělám, tak být jako profík, být dobrý. Vyrůstal jsem v piz, tam měl pizzerii, dlouho vyrůstal jsem, viděl jsem to od malička, jak to funguje, jak by to mělo fungovat. Ale prostě fakt ta práce s těma lidma, no a prostě a náročný a hele mělo se končit v 9 a chodil samozřejmě ve 12, protože jsi prostě vytíral, jako to jsou věci, někdo kdo to dělá, tak tady může říct, že tady brečím, jako nebo tohle, ale já byl zvyklý jít na trénink a mít volno, tybe prostě a najednou začít chodit jako do práce a něco dělat, není to prostě jako prdel a... Jako když už ten, tenkrát, tak bych asi šel, no jako když by nebylo na výběr, tak bych prostě šel rozhodně dělat něco jiného, než jako tohle prostě, no. Mně to přišlo extrémně jako náročný. Ale bylo to asi i tím, kdyby jsme tam byli dva, tři lidi, jako. A byla to prostě pohoda, jo, přišli tam sokolský fotbalisti za mnou, tohle, tak to bylo prostě jako celkem sranda, jako a to, no. Ale a vlastně po té práci byl jsem tam vždycky od 8, do, od, 8 od rána do, do nějakých půl čtvrtý a šel jsem rovnou na zimák na trénink. Jako no. hmm. Šel jsem do posilovny prostě před tréninkem, šel jsem na let prostě v 6 večer nebo v půl sedmí a bylo to jako, tyve, jako extrémně náročný. Prostě, no. hmm. Tak proto jako lidi, kteří dokážou k tomu jako plnohodnotně pracovat a jsou jako zaměstnaný, nepodnikají, když si to můžeš nějak přizpůsobit, tak jako klobouk dolů prostě předtím. No. To? Hmm. No, tyve, dívej, máme už, dvě a tři čtvrtě hodiny, jo, to má ten náš pokec, ale já si myslím, že jsme mohli tady povídat do večera, ale už to bude muset asi uh, ukončit, taky je potřeba ještě domů za tou svojí manželkou. Čím bychom to tak ukončili? No tak je před, sebou, před tebou sezóna v Ústí, tvoje druhá. Co bys tak skázal těm fanouškům do té sestupové sezóny, aby vám věřili, že to tady urvete a že ten hokej tady v té první lize udržíte? A co by třeba fanoušci, který tě neznají, v ústí ještě, co by od tebe mohli očekávat na tom ledě. Tak já si myslím, že snad těch fanoušků, co by mě neznalo, moc jako nebude, podle té podle zpětné vazby, co od nich mám. Ale hele, jako co by ode mě mohli očekávat, no. Doufám, že, že se mi bude prostě dařit hlavně hrát dobře do obrany, prostě budu si myslím plnit úlohu toho, že budu chodit hodně na oslabení a takovéhle věci snad ještě furt ode mě budou moc očekávat nějakou tvrdou hru a nějaký prostě pěkný hity a takovýhle věci. Zároveň si myslím, že bych měl pomoct jako s rozehrávkou, být prostě dobrý v obraném pásmu na puku, na, na rozehrání prostě puku a tak dále a tak dále. Takže tohle by ode mě fanoušci mohli čekat, jinak já musím za kabinu říct, že nikdo stoprocentně není tam jedna jediná myšlenka, že by se tady, že by se tady jako mělo sestoupit, nebo že by se to nemělo uhrát. ten tým je sestavený, já si myslím, jako kvalitně a prostě všichni tam si, si jako věříme, že že nějaký to předkolo, to playoff, že by se to mělo prostě povést. Samozřejmě bude to těžký, ale jako nikdo se na to nevykašle, každý do toho dá prostě všechno, no a doufám lidi, že, že budou chodit v co největším počtu, protože samozřejmě tady je trošku restík v tom ústí, že těch lidí moc nechodí, tak já doufám, že se to nakopne. No zimák obrovský a krásný. Zimák krásný, obrovský, úplně jako extraligový zimák bych byl schopný říct. A takže na tu první ligu prostě, když by sem chodilo těch tisíc lidí aspoň na každý zápas, tak by to bylo jako fakt jako super. Chtěl bych lidi určitě poprosit, když se dva zápasy prohrajou, takže není potřeba nad tím lámat hůl ať prostě proč je pro nás je to prostě podpora, kort, když teďka uh, ty lidi nechodili celý rok, bylo to prostě zavřený, bylo to extrémně jako divný, tak teď, když tady ty lidi prostě uvidíme a kort budou v nějakém počtu a hlavně uvidíme to, že když se nám nepovedou dva zápasy v řadě a místo tisíce lidí sem najednou přijde 300 lidí, tak je to prostě fakt jako takový jako demotivující a takový až jako, až jako negativní prostě nějak, no. Takže uh, doufám, že lidem se ta sezona bude líbit, že prostě budou chodit, a že si to společně celý tady nějak užijem. No. OK, tak já myslím, že takhle to můžeme ukončit. Tak přeju ti, ať tobě i týmu se daří, ať to zvládnete tu sezónu. Třeba aspoň také jak loni, protože loni nakonec to ústí zvládlo dobře. A třeba zase někdy u mikrofonu. OK, já moc díky a měj se. Čau. No, tak tenhle maraton máme za sebou. A já si fakt takhle nějak představu rozhovor na podcast. Za prvý host parádně a sám od sebe mluví, za druhý mluví úplně o všem i o tématech naprosto mimo to základní a za třetí je strašně zábavný a dobře se poslouchá. Tohle všechno si myslím, že fakt dok splnil do puntíku, mě ten pokec fakt strašně moc bavil, seděli jsme tři hodiny ve smradlavý kabině, schrbený na lavičce bez opěradla u vysokého stolu a uteklo to jak nic, klidně jsme tam mohli sedět do večera a navíc jsem mu pak vezl z Ústí do Prahy ještě, zasekli jsme se v koloně a tak jsme si po cestě ještě tak dvě hodiny povídali v autě a tam padaly fakt peprný zákulisní historky, které vůbec by nešly publikovat. A fakt mě Přindě překvapili, jak do hloubky se věnuje třeba tomu streamování, kolik toho ví a hodně se zajímá i o marketing a prezentace klubů třeba na sítích. Dokážu si představit, že by spoustě klubů s tím promem dokázal hodně pomoct, Věřím, že klidně i tomu streamingu by se mohl po kariéře věnovat a že bys to dokázal vydindat hodně. No a je to hlavně fakt neskutečný pohodář a frajer, takže já mu přeju v hokejovým i ve streamingovým a i v tom osobním životě co nejvíc, protože na začátku jste slyšeli, jaká uh, tragédie způsobila to, že se vlastně přesunul ze Sokolova do Ústí. No takže doufám, že jste se dozvěděli to, co jste chtěli i to, co jste nikdy vědět nepotřebovali. Já se s váma budu těšit zase za týden u nový epizody, do té doby se mějte fajn, sledujte přenosy na Hokejka.tv, protože se hrají hnedka tři kola v tomhle týdnu, no a hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.